Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta Svobodného rádia je právnička, velmi známá a skvělá právnička, magistra, paní Jana Zvirtek-Hamplová. Ale protože já nemám rád název a titul magister, tak já paní Hamplové budu říkat doktorku, jestli vám to, vážení přátelé, nevadí, paní doktorce ne. Takže paní doktorko, dobrý večer a vítejte poprvé na vlnách Svobodného rádia. Dobrý večer, jsem ráda na vlnách Svobodného rádia. Tak v první řadě dotaz. Jsme ještě vůbec jako Česká republika v právním státě, anebo už nám tady vládne, řekl bych, právo silnějšího? Velmi těžká otázka v současné době. Já jsem od přírody takový optimista, doplnila bych to optimista se zkušenostmi. Já se domnívám, že právním státem jsme. Kdyby tomu tak nebylo, tak dnes tady s vámi asi nehovořím a neměli bychom tu nezávislé soudnictví, které tu zaplať pánbůh zatím máme, že soudy v oblasti, které se budeme dnes věnovat, rozhodují zatím, bych řekla, dobře, by třeba to není tak rychle, jak by bylo třeba, ale už ten právní stát má nakahánku v některých oblastech, protože jednoznačně dochází ke zneužívání práva, dochází k porušování ústavních principů. V určitém linii se vůbec nebere ohled na listinu základních práv a svobod, což je v podstatě součástí našeho ústavního pořádku, tedy jako by to byla ústava pro posluchače. A pokud se začne zasahovat, bych řekla, v těch jednotlivostech do takto zásadních věcí, a my si na to bohužel začínáme zvykat, protože lidé mlčí, což je někdy škoda, měli by se více ozývat o svoje práva. Vím, že je to těžké, ale měli by se ozývat. Tak v podstatě ten právní stát pomaličku může ustupovat a najednou se můžeme jednoho rána probudit a v tom právním státě žít nebudeme. A to se přiznám, že z tohoto mám opravdu strach a proto jsem začala oproti svým jiným plánům profesním trošku zase být více slyšet v tom veřejném prostoru. Už jsem to neměla v plánu až tak. Prostě to ta situace přivedla, že tak, jak bráním před porušováním ústavních práv obce, města, kraje už 20 let, oni to ví, že prostě samospráva je můj druhý domov, tak úplně automaticky jsem se začala prát za ústavní práva, když to řeknu lidí, třeba které ani neznám, ale když jsem viděla, co se na ně hrne. Takže opravdu porušováním ústavy a listiny práv a svobod to začíná a opravdu to může skončit tak, že najednou budeme koukat, co je tady v podstatě vůbec možné a budeme se divit a budeme si říkat, měli jsme už se ozvat dříve, aby to takto neskončilo. Víte, máte naprostou pravdu. Ale na vlastní kůži se zažila, že se tady nedodržuje Česká ústava nebo Ústava České republiky, protože tam se v jedné té hlavě uvádí, že tady je svoboda projevu a cenzura, že je nepřípustná. A přitom jste vy sama na sobě zjistila, co se tady u nás v pozici českého Facebooku, nebo kdo to byl, stalo, že vás zablokovali. A to by se přece v právním státě stát nemohlo, protože my máme ústavou zaručenou a listinou práv a svobod potvrzenou svobodu slova, názoru, vyznání a shromážďování. Máte úplnou pravdu, ale zase zkusím být trochu optimista. Já se musím přiznat, já jsem byla v uvozovkách scenzurovaná hned dvakrát, opakovaně už mě blokoval Facebook, ale to už je taková prostě, bych řekla, taková jako běžná věc a není ani tak ovlivněna tady naší Českou republikou. Můj přítel dokonce byl jednou Facebookem zablokován za to, že použil pojem Černý most, že to je rasistické. Ne. Takže to beru s trochou nadsázky. Nicméně Facebook mi samozřejmě schází a scházím svým přátelům, že jich tam mám několik tisíc, už mám dvě stránky a já nevím, 18 tisíc v podstatě facebookových přátel, takže nám to chybí, ta komunikace. Ale co mě tedy velmi udivilo, že mi teda zrušili spolupráci se mnou aktuálně CZ. Já tam mám u nich blok 11 let, kdysi dávno mě u moře k tomu přemluvil manžel, říkal si takový psavec, tak prostě píš blok, budeš mít své čtenáře. A oni tehdy, musím říct, mě jaksi rádi přijali pod svá křídla, protože ty moje příspěvky měly obrovské přečtení, mě to těšilo samozřejmě autorsky.
že jsem psavec od dětských let a psávala jsem vždycky povídky a tak dál. Takže mě úspěch těch blogů těšil. Komentovala jsem napříč prostě všechno, prostě politiku, společenský život, jsem tam i něco úsměvného. Hodně to moje právo, hodně jsem komentovala život v obcích, když jim ubližovali, když prostě nějakými formalistickými kontrolami dusili a obec je nezajímalo, že obec udělala perfektní kanalizaci, ale zajímalo je, že o 10 dnů někam poslala pozdě papír. Takže v tom já jsem ty obce bránila a psala jsem o tom blogy a tak podobně. I v pozici babičky jsem psala blogy. A tomu aktuálně to vyhovovalo, protože mu to přinášelo příznivce. Hmm. Můj jeden blog měl, já nevím, 140 tisíc, snad prostě byl nejčtenější v tom daném roce. A najednou, když jsem začala psát o tématu v podstatě covidu a očkování z toho právního pohledu, že já se držím většinou svého řemesla, které si myslím, že za těch 25 let přece jenom trošku umím a hlavně já v tom právu se specializuji právě na právo veřejné, jehož nedílnou součástí je právo ústavní, mnohokrát jsem obcím pomohla až u těch vyšších soudů. Takže prostě jsem se v tom cítila docela kovaná a tak jsem to začala komentovat, to mě přivedlo k mým kolegům, kteří to také začali komentovat, takže jsem se blížila s řadou advokátů, s kterými bychom se možná ani nikdy nepotkali. A prostě jsme začali kroutit hlavou nad tím, co je tady možné, protože nám to přišlo, že to snad není ani jako vůbec jaksi možné přijmout některé věci. A musím říct, že ten útok, a teď už to nazývám opravdu útokem, byla jsem zpočátku tam mírnější, protože jsem čekala pořád x měsíců, že to tak prostě přejde a nebudu hned komentovat, že prostě ti nahoře jsou chudáci, že to na ně padlo a dělají, co umí to jaro toho roku 2020. Ale když jsem potom viděla, jak se toho hrubě zneužívá, jak se těm lidem lže, jak to právo se ohýbá, jak přestává být soukromé, v podstatě soukromý osobní stav zdravotní, jak prostě úplně listina se trhá na kousky. A co se týká teď posledním roku toho nejvíce ožehavého tématu, který já pořád musím říct úplně nechápu, že lidi jako ho tak přijímají v klidu zatím, to je ta vakcinace, kdy my dostáváme přívlastky, my advokáti, co klademe ty nepříjemné otázky, že jsme odpůrci vakcinace, což je naprostá lež, protože já mám mezi advokáty, přáteli, hodně lidí očkovaných, o tom toto vůbec totiž není. Ty nálepky nám dávají, asi na to mají nějakou marketingovou agenturu, aby nám nasazovali ty psí hlavy, protože pochopili, že tomu rozumíme a stali jsme se, když to řeknu v uvozovkách, nebezpečnými všem těm plánům a záměrům, tak nám nasazují různé psí hlavy. Ale poté, co se na jaře v podstatě třeba o těch vakcínách jak si hovořilo, co všechno budou umět, tak z toho zůstalo v podstatě 1/4. Lidé, i kteří i 3 očkování prošli, končí v nemocnicích a podobně, takže se ukazuje zcela jednoznačně, že to není naprosto žádná spása. Přesto se to pořád tvrdí. Přesto se to do těch lidí tlačí horem spodem. Dokonce se teď uvažuje o povinné vakcinaci jako v rámci profesí a věku a podobně, což je úplně, to je věc, kterou právě, jak si advokát, který se vyzná v ústavním právu, vůbec nemůže přijmout. Vůbec nemůže přijmout. A opravdu děkuju Bohu, že máme tady a věřím tomu, že ty desítky zrušených opatření tomu nasvědčují, v některých mám i prstíky, jak se říká, tak že to snad nemůže nikdo myslet vážně, že by tímto způsobem v podstatě protlačoval věc, která se ukázala během pár měsíců, že na tom úplně jinak, než se tvrdilo. Takže když prostě ta věc sama neumí se prosadit tím, co umí, to znamená, že je to opravdu skvělá věc, jak si ty vakcíny, že opravdu těm lidem pomáhají, že prostě ti lidé, co jsou očkovaní, tak nejsou nemocní a tak dále, což prostě není pravda. Tak když se to neprosadí jak si těmi kvalitami, tak to prosadíme silou. A to mě prostě nebere, a to nemusí být advokátka, rozumíte? To prostě stačí mít zdravý rozum, spočítat si 1 a 1 jsou 2, tam to slibovali, nefunguje to, no dobře, no tam to slibovali, nefunguje to, no tak asi teda nevěděli. Já se opakovaně jsem se ptala Státního ústavu na kontrolu léčiv,
ať mě pošlou nějaký materiál, který by jednoznačně o té vakcíně dával věrohodné, relevantní, důvěryhodné informace, z kterých oni vychází z těch svých prostě tvrzení, jak je to perfektní. Mé obce musí žádosti o informace vyřídit absolutně přesně, jinak okamžitě výtka, jak to, že jste to nevyřídili do 15 dnů a tak dále. Já nemám tyto informace doteď, to už jsou někdy měsíce. Stát ty informace neposkytuje. Jsou to, prostě usuzuju logicky, že buď ty informace nemá, a nebo je má a nechce nám je říct. Takže potom si samozřejmě musím jako advokát, že my jsme zvyklí analyzovat věci, klást otázku, jako z čeho teda vychází, když nám tvrdí to, co tvrdí. Buď si to vymyslel, nebo mu to řekl někdo jiný a on mu věří, ale podklady k těm vakcínám zatím se nám nepodařilo z toho státu dostat. Takže já říkám, já jsem zvykla, jak si naprogramovaná, řešit, když mám problém, takže si získám veškeré listiny, informace, přečtu si je, vyhodnotím si to, zvláště když jde o zdraví a mám si něco vpravit do těla, tak jsem chtěla prostě vědět, o co jde a tak dál, když prostě to postupně ztrácelo veškerá ta pozitiva. A nemohu se k tomu dostat, takže nevím, zda to v tom státě není a tak dál. Takže to s kolegy máme společné, spojili jsme se ve skupinu advokátů pro Libertáte a teď víme, zase čelíme tisícům dotazů hasičů, prostě zdravotníků, mediků, zda tedy budou povinni prostě respektovat to povinné nařízení. Takže čeká nás prostě veselé vánoční období, což myslím teď ironicky, a krásný dárek vláda, jak si dala těmto lidem, jak si na to, aby měli o čem u vánočního stromečku přemýšlet. Jako musím říct, že jako člověk, který se pohybuje mezi lidmi v těch obcích a městech a prostě mezi normálními lidmi, tak v podstatě se divím, že toto prostě dělají před Vánocem. Já mám pocit, že ten národ chtějí psychicky už deptat, takže už to víc prostě nejde. Že nám aspoň ty Vánoce nedopřejí klidu. Ani my advokáti nebudeme mít klidu, protože pokud oni opravdu vydají tu vyhlášku o povinném očkování pro některé profese a pro nějaký věk a podobně, by tedy uvidíme, jak to nakonec dopadne, tak pokud to tak bude, tak přesně vím, čemu se budu věnovat o Vánocích. Ano. Tomu se ještě dostaneme. Já bych se chtěl zeptat, ano, paní doktorko, na jinou věc. Teďka ano, nejdřív. A to, já jsem se domníval bláhově, a znova říkám, nejsem advokát, nejsem právnicky vzdělaný, že právo o zdravotním stavu člověka má vědět pouze, nebo má to právo mít pouze ošetřující lékař anebo lékaři v nemocnici, když se nosí karta. V žádném případě by neměl znát můj zdravotní stav nějaký dokonce městský policajt, ale dokonce ani nějaké úřednice z hygienické stanice. Tudíž ty kontroly těch COVID pasů u těch lidí, který oni prováděli a vyhrožovali sankcema a pokutama, tak já je považuji za protizákonné a neústavní. Mýlím se, anebo to je nějak jinak? Jak to vidíte vy jako odborník? Vůbec se nemýlíte. Já právě úplně jsem vyřekla vyděšena tím, dvěma věcmi jsem vyděšena. Za prvé, že někdo si toto dovolil nařizovat, jak si vpravovat to do zákonů, do těch opatření, který má v rukou dnes jeden jediný člověk, a to ministr zdravotnictví, ani ne sněmovna, kterou z toho prostě tím pandemickým zákonem úplně škrtli. Pandemický zákon já považuji vůbec za absolutní právní paskvil, který neměl vůbec patřit světlo světa, protože porušuje taky úplně všechno. Ono se to jednou ukáže, ale v podstatě teď nás to týrá. A pokud oni nařizují tady tyto kontroly a pokud nějaká hygienička, kdyby aspoň hygienička, tam jako já bych řekla, já si práce hygieniku velmi vážím, protože oni v tom našem běžném životě prostě dělají velmi, velmi dobrou práci, ale teď prostě chytili toho černýho Petra. Bohužel proti tomu neprotestovali. To jim vytýkám, že tady tuto roli neměli přijmout, že pokud už hygienické stanice pandemický zákon škrtnul, prostě pokud hygiena neměla důvěru v to, že by ona vyhlašovala ten stav pandemické pohotovosti v nějakém regionu, ale prostě udělalo se to zákonem, takže hygiena asi neměla tu důvěru, aby to vyhlásila v tom svém regionu. Tak to v podstatě je vynechali, ale hodili na nich toho černého Petra
aby kontrolovali potom ty lidi v těch hospodách a kontrolovali prostě i za přítomnosti policie tyto věci. A on v podstatě, to už řekl i ústavní soud, byť úplně v jiné věci, kdy jedna kolegyně žádala tam o informace o očkování soudců a podobně, tak ústavní soud naprosto natvrdo řekl, že informace o očkování a tak dál jsou informacemi o zdravotním stavu, o zdravotních úkonech jako takové, jsou neveřejné, jsou ústavně chráněny. A ten ústavní nález naši politikové znají, protože samozřejmě dostal publicitu, ale jak kdyby ho nečetli. Ono vůbec, naši politikové podle mě ústavním soudem, nechci říct přímo pohrdají, ale naprosto neberou ohled na tuto instituci. A možná ten, až se prostě všechny tyto věci jednou k tomu ústavnímu soudu dostanou, tak se budou proto divit. Takže náš zdravotní stav, co se týká tedy tohoto jednoho viru, je věcí veřejnou. Já to naprosto odmítám, já svůj zdravotní stav nikomu nezděluji, byť asi všichni předpokládají, jak to v mém případě je. Ale v podstatě oni postupně takovým tím nabalováním všech těch opatření došli k tomu, že teď dokonce tady máme v podstatě diskriminaci tohoto typu, kontrolují to ty hygieny, mají to kontrolovat nějaké servírky prostě v restauracích, já vím sama, že to nedělají rády, mají to kontrolovat uvaděčky v kině. Takže všichni tito lidé mají právo znát váš zdravotní stav, což je v absolutním, a to slovo zdůrazňuji, v absolutním rozporu s naší ústavou. Takže v podstatě naše ministerstvo zdravotnictví vydává opatření, která jsou protiústavní, vyhrožuje nám, že když je nebudeme dodržovat, tak v podstatě, já nevím, vyletíme z práce, nebudeme moci jít do kina, já už teď nemohu jít se svými klienty na oběd do restaurace, myslím teď do restaurace, která to akceptuje, protože je to tak půl na půl, někdo má rozum, někdo se třeba bojí těch kontrol, ale máte pravdu, že opravdu, a mě na tom ani nezaráží, že se o to pokusili, to prostě politikové se pokouší o šílené věci někdy, ale mě překvapuje, že my jako lidé to akceptujeme. Že prostě naše první otázka, když se s někým potkáme, hele, jsi očkovaný, zeptal by se někdo, hele, nemáš AIDS? Nemáš rakovinu? Ano, přesně nebo, tak. Jo, to prostě je tak absurdní, že prostě z toho se stal sport. Já jsem teď dávala nějaký rozhovor a říkám, dejme si k Vánocům jeden dárek, když se potkáme s kýmkoliv, třeba i s tou hygienou bych to udělala, jak si s úsměvem na rtech, kdyby se ptali prostě, jestli jsem očkovaná, bych řekla, a vy se máte jak? Máte se dobře? Je vám fajn? Jak se vám daří? My zapomínáme na náš život běžný a náš život se smrsknul na jednu jedinou prostě otázku, ale to byl cíl těch politiků, oni toho dosáhli, já myslím, že na to mají fakt super marketingové agentury, tak v podstatě se smrsknul na to, že my se vzájemně pozorujeme, my se ptáme na tyto věci, přitom jde o, já to řeknu, jednu z nemocí, která je samozřejmě nepříjemná, může být i nebezpečná, já to naprosto nepopírám, ale podle mě zacházíme po těch zkušenostech, těch posledních měsíců, negativních zkušenostech s tou vakcínou, s ní velmi špatně. Takže když se vrátím k vaší otázce, to, že se o to pokusili, že máme svůj zdravotní stav hlásit kde komu, a vím, že to těm lidem ani není milé, že se nás na to ptají, je to nepříjemné, proto se na to někteří neptají a Bůh, jak si zaplat, že takové máme. Tak v podstatě, abych já nemohla jít kvůli této otázce ke kadeřnici nebo si dát kávu do restaurace, to už opravdu zavání srovnáním, které nám všichni vyčítají, já ho tady nebudu používat, ale všichni víme, o čem mluvíme, prostě o lidech dvou kategorií, je to přitom úplně nesmyslné. Takže náš zdravotní stav skutečně nemá nikdo právo znát, a to už neříkají jenom advokáti, to už neříkají jenom lidi, co mají i, bych řekla, základní právní orientaci, protože hodně lidí zná ústavu, ale to už vyslovil zcela jasně a přímo k tomuto viru, přímo k této diagnóze i ústavní soud a ti politikové, jak kdyby to nebylo. Oni v podstatě na to neberou ohled, oni si jedou tu svou hru a prostě tu svou nějakou, já nevím, co to v podstatě může být, když to opravdu ani nefunguje, tak jak na jaře tvrdili. Prostě oni si pořád jedou tu svou linii a na ústavní soud a na naši ústavu se absolutně neohlíží. Pro mě politik, který se neohlíží na ústavu, nemá v politice co dělat. Já ten ústavní soud mám taky k dispozici, dostal jsem ho, ale teď se zeptám, paní doktorko, co máme teda my jako lidé dělat? Já taky chodím na pracovní setkání
jsme chodili do restaurace, kde jsme si s těmi lidmi dali nějaký ten oběd a přitom jsme projednali ty záležitosti, které jsme potřebovali a teď nemůžu. Tak co byste poradila lidem, kteří by se dostali do situace, že musí jít na nějaké takovéto veřejné místo, třeba do té restaurace, na nějakou schůzku důležitou, třeba obchodní, a oni na ní přijdou a budou na něj nějaký ten číšník nebo servírka chtít ten COVID pas. Co byste poradila lidem, kteří jsou neočkovaní a přitom jsou naprosto zdraví a nezávadní pro veřejnost? Já to řeknu tak, už jsem na tuto otázku odpovídala mnohokrát. Ono se to, jako co se týká jako advokátka, bych absolutně přesně věděla. Nemáte na to právo a tedy, pokud mě tady neobsloužíte, budu vás žalovat, dám vás k soudu, budu chtít po vás omluvu a náhradu nemajetkové újmy v penězích za tu urážku, co se mi dostalo. A třeba bych to dotáhla až k tomu ústavnímu soudu. No jo, mně se to mluví. Já prostě jsem advokátka, já si vytáhnu doma několik ze svých 20 knih ústav, napíšu tam nějaké judikáty a skutečně mohu popohnat před soud, ale to v podstatě mi neřeší to, že se prostě v té chvíli v té restauraci nenajím. Právně je ta situace naprosto jasná a kdyby se dotáhla dokonce, musím vyhrát. Dokonce jsem přemýšlela, že se dohodnu s jednou paní kadeřnicí, jakože ona mě neobslouží, jako kamarádsky, že se s ní dohodnu, abych nemám ráda spory s těmito lidmi, kteří jsou oběťmi, tak jako my, protože oni nejsou naši nepřátelé. Oni jenom byli, stát jim dal do rukou tu drábskou hůlku a prostě vy teďka ty lidi mlaďte, když to tak řeknu. Takže mě těch lidí je v podstatě líto, tak jak mi, když se dívám ráno do zrcadla mě, říkám si, holka, tak ty si tady prostě, když jsi v listopadu o něco bojovala, teď jsi nesvobodný člověk, nemůžeš ani prostě na kafe, nemůžeš prostě ke kadeřnici. Klepu to tady na dřevo, jsem zdravá jako řípa, mám i spoustu protilátek. Ale prostě je mi to k ničemu, že si tady někdo něco zamanul a udělal z nás nesvobodné lidi. Ale prostě těžko poradit se konkrétní situaci, protože jako všechno to právo neumí okamžitě na místě vyřešit. Naštěstí jsou restaurace, dokonce mnohde mě už znají, tak se mě ptají, jste to vy a tak podobně. Říkají, my jsme hrdí, že jste sem přišla, my vám tady dáme dobrý oběd. Takže prostě jsou jako restaurace, které prostě na to kašlou, které vás krásně obslouží, ještě dokonce si o tom popovídáte. A potom říkají, když prostě na nás kleknou, tak my se budeme právně bránit. A ti toto dělají dobře, protože ta obrana skutečně je a musela by být účinná. Někomu to nestojí za to. Já to chápu, ne každý má náturu pro takové právní spory, my v tom žijeme pořád, tak nám to nepřijde, ale prostě to obdobnou situaci mají zaměstnanci u zaměstnavatelů, kdy iniciativní zaměstnavatelé po nich chtějí znát zdravotní stav, taky na to nemají právo. Takže tady v podstatě se plošně po celé republice, což je na tom to nejabsurdnější, na popud vlády, a teď bude jedno, jestli to bude bývalá, současná, mě to vůbec nezajímá, dokonce ani ty partaje mě nezajímá. Já jsem člověk, který se pohybuje už 18 let mimo politiku a nemám společného nic žádnou stranou. Prostě já se dívám, co ti lidi dělají. Takže mě jedno, jestli u toho bude stát pan Babiš nebo tam bude pan Fiala. Mě bude prostě zajímat to, co budou dělat ve vztahu k tomu k právnímu řádu této země. A pokud trošku teď jsem tam viděla, jak si podali ruce, že budou dál podal, jak si pokračovat těch opatřeních. Byť jsou tam některé pozitivní signály, ale zatím čekám prostě, až se začnou projevovat. Já jsem čekala, že přijde nová vláda, minimálně udělá jako tlustou čáru, tak ještě nemáme jmenovanou, takže naděje umírá poslední. Ale mě skutečně zajímá, jako nebo v podstatě je pro mě nepřijatelné, a to nemusím být advokátka, jako pro občana by to bylo jaksi nepřijatelné, že jsem kdysi také tam těmi klíči zvonila na Letné, aby vláda nařizovala něco, co je protiústavní, ani se u toho nezačervenala. Dokonce už měla po pár měsících černé na bílém, že ten ústavní soud prostě už říká dávno, že prostě to není v pořádku, z čeho se dá dovodit, až se to k nám dostane, tak to prostě dopadne špatně. Ale mezi tím oni ty lidi opravdu vystavují tomu porušování ústavy, chtějí po nich absolutně důvěrné informace. Dokonce, když ministryně vlády řekne veřejně, my budeme těm lidem tak znepříjemňovat život, až oni to dobrovolné takzvané očkování podstoupí, tak pro Boha svatého to přece nemá co dělat s demokratickou zemí. To už jsme fakt někde, nevím kde.
ale, nebo jako dáma to nemohu říct, ale opravdu jako právo hyne a mě to samozřejmě jako advokátovi vadí a jaksi přirozenou cestou jsem proti tomu začala protestovat, psát ty blogy, proto mě ho na tom aktuálně zrušili. Budu mít teď blog na Echu, udělám si tady trošku reklamu, který zase naopak jaksi projevilo přání, abychom slyšet byli. Takže v podstatě tady se děje něco, co neumím vyhodnotit jakoby v té globální podobě, že to prostě snad někdo musí někde organizovat, to není možné, ale to, od toho se musím oprostit, od toho jsou jiní, já se zajímám o ty konkrétní právní situace a je to skutečně v podstatě neuvěřitelné, co se tady může dít. Nechápu, nerozumím. Chápala bych, kdyby se prostě jako zpočátku hledala řešení. Já jsem dokonce našla nějaký svůj text v tom květnu, dubnu toho roku 2020, když byl ten první lockdown, tak jsem psala, prosím vás, prostě berme to rozumně, je tady nová situace, podstatné je řešení, až potom ty zákony. Jo, takže já jsem byla první ta, která volala po zdravém rozumu, ale to mě přešlo během 3-4 měsíců, když se toho začalo hrubě zneužívat. Hmm. Paní doktorko, další věc, už jste se o tom zmínila, ale já jsem se tady včera bavil o té vyhlášce, kterou teď prosazuje Adam Vojtěch, jeden jediný člověk, který ani není členem poslanecké sněmovny, to znamená, že nemá mandát od voličů, je tam jenom jmenován do té dosluhující vlády, který tvrdí, že chce na základě vyhlášky zavést povinné očkování. My jsme se o tom bavili s Tomem Okamurou, který si to nechával projednávat, prozkoumat a tam právník nějaký tam řekl, že to lze udělat na základě zákona o ochraně veřejného zdraví, ale jsou tam nějaké výjimky, například tam je výjimka, že tomu brání zdravotní stav, ale hlavně tam je také, že tomu brání svědomí člověka. To znamená, že tam to je v tom zákoně uvedené. Můžou oni, teď to je ta otázka přímo tato, můžou oni mě, když by mě chtěli podle toho zákona pokutovat, můžou mě pokutovat, když já jim řeknu, že mi k tomu brání moje svědomí a víra? Já bych se tady do tohoto tématu nechtěla pouštět z jednoho prostého důvodu, že mám úplně, úplně jiný argument, který tady možnost takovouto vyhlášku vytvořit a prostě uvést život brání zcela a nemusím se bránit ani vírou a jako svědomím, což je velmi pojem, který by nám omlátili o hlavu, jak je obecný je to tam a tak dál. Ano, i když jako já třeba tyto dva pojmy kladu ještě na vyšší příčku než jakékoliv zákony, jakékoliv země. Ale on už o tom psal i můj kolega, taky velice dobrý ústavní právník, vynikající ústavní právník Zdeněk Koudelka, kterým často si píšeme, konzultujeme, který taky bych řekla patří k té naší skupině advokátů, kteří kroutí hlavou a prostě komentují tady to neuvěřitelné dění. Když se chce povinně přikázat nějaké očkování, jakékoliv teď, tak tam musí být splněná, já nebudu zabíhat i do zákonných citací, za prvé neznám z hlavy a za druhé by to stejně posluchačům nic nepovědělo, je to vysoce odborná otázka. Ale je tam, aby se mohlo přikázat povinné očkování, tak tam musí být jeden naprosto zásadní důvod. To očkování brání šíření nemoci. A to tyto vakcíny absolutně nesplňují. Ta vakcína chrání toho dotyčného a to ještě musím říct, bohužel, a je mi to líto, ne všechny, máme na jípkách i dvakrát, třikrát očkované, dokonce i umírají dvakrát, třikrát očkovaní, takže prostě ta vakcína má nějaký vývoj a uvidíme, co bude za 2, 3, 4, 5 let, jak si kolem ní, ale tu základní podmínku, aby mohla být přikázána povinně, to je podobně, jako by vám mohli povinně přikázat, zhubněte, škodí vám to, neskákejte bungee jumping, že se můžete zabít a pokud jste kardiak, tak nekuřte, prostě toto by také mohli udělat vyhláškou, to má podobnou kvalitu. Pokud se někdo neočkuje, má k tomu nějaké důvody, dokonce my víme, že i někteří lékaři říkají, že někdy to očkování může být kontraproduktivní tohoto typu, co se týká covidu,
Takže já řeknu, ještě se možná vrátím k tomu. Oni někdy nás označují, je teda zvláštní, že advokáty, my nejsme žádný spolek proti nějakému očkování, my jsme advokáti, kteří upozorňují na naprosto klíčová porušování práva naší země a od toho, jak si tady jsme, abychom zvedli výstražně prst, tak my nejsme proti očkování, svědčí o tom, že mnozí z nás jsou i očkovaní, ale my bojujeme proti tomu, aby to bylo plošné, protože to považujeme za škodlivé pro ty lidi. Ne pro každého to očkování je vhodné a ne každý ho potřebuje. A přiznejme si, že ta vakcína není natolik jaksi ozkoušená, že teď v podstatě probíhá fáze, kdy se testuje na lidech, protože na jaře se o ní říkalo něco jiného, než teď platí, takže v podstatě ti lidé sloužili jako takový, já to řeknu v úvozovkách, obrovský jako zkušební vzorek, jak to prostě funguje. Takže pokud chtějí vakcínu typu, jaksi, o kterou nemáme moc přečtenou ještě, jak si přikázat jako povinnou, tak já to řeknu úplně lidsky, tak jsou blázni. Když opomínu, že to je v rozporu s právem, protože nelze opravdu přikázat jako povinnou vakcínu, znovu opakuju, která nebrání šíření prostě té nemoci. V podstatě oni chtějí zákonem nebo tady vyhláškou, prováděcí vyhláškou, přikázat lidem chránit sebe sama, což jako je opravdu protimluv, tak opravdu tato vyhláška nemůže obstát. Kdyby i byla uvedena v život, tak já bych potom doporučila, budeme to dělat s kolegy, nějaký takový návod určitě poskytneme, že prostě, kdyby to bylo povinné pro ty některé profese, aby odmítli to očkování, když prostě by je stíhali, nebo třeba kvůli tomu vyhodili z práce, což si teda vůbec neumím představit, kdyby potom ty lidi nabrali v těch profesích, že to jsou hasiči a tak dále, to vůbec snad nemohlo napadnout nikoho rozumného, tak v podstatě je budeme zastupovat, skončí to u soudů a prostě ty soudy oni vyhrají. Advokáti málo kdy toto řeknou takto jednoznačně, protože právo je složitá věc a slíbit někomu vyhrát spor není vůbec jednoduché, ale tady v tomto si troufám říct 100% ty spory vyhrají, protože toto je opravdu, já to nazývám aktem zoufalství, když už ty vakcíny nemůžou udat, tak je prostě nařídí povinně, ale jako nemůže to obstát jako povinné očkování u soudu. Já jsem dnes četla rozhovor s panem nastupujícím ministrem zdravotnictví a ten k povinnému očkování se staví jako, že tedy ne, takže uvidíme. A pokud tu vyhlášku pan Vojtěch se svými životními a profesními zkušenostmi uvede v život, tak on si zkazí, bych řekla, v této zemi doživotně jméno. Ale to je jeho volba. Já tedy osobně se domnívám, že on to nerozhoduje, protože tam to budou jiní hráči. On je na to příliš mlád a příliš neskušený. Ale plní asi úkoly, které mu jsou uloženy. Přesně, prostě ano, to vydá. Ano. Další dotaz, paní doktorko. Jestliže něco se nařídí z pozice síly, tedy pozice vlády, prováděcí vyhláškou na základě zákona o ochraně veřejného zdraví, tak by měl ten, kdo to nařídí, v tomto případě stát, nést plnou odpovědnost za negativní účinky, nedej bože až fatální, po použití donucení této vakcinace. Tak to by to mělo být, aspoň podle mého nahlížení, by to mělo být normální. Může se z tohohle toho, protože stát by mohl být zahlcen mnoha a mnoha žalobami, protože už SÚKL sám vydal, že je tady už přes 9 000 závažných zdravotních problémů po vakcinaci. A už jsou první žaloby na stát. Když to nařídějí tou vyhláškou, paní doktorko, můžou se ti lidé bránit těmi žalobami na stát případně? Velmi správná otázka, velmi správná, která se ještě příliš tady nerozvířila z jednoho prostého důvodu, že do doby, než je ta vakcína nařízena jako povinná, proto byl takový ten tlak, aby byla taková, jako by řekla, dobrovolně povinná. Ano. Já jsem to v nějakém rozhovoru nazvala k dobrovolné kolektivizaci, tak přirovnala k dobrovolné kolektivizaci, tak za to si ručili ti lidé sami. Prostě kdyby se jim teď něco stalo, jakože ten SÚKL už to vydal a podle mě je to jenom zlomek toho, co je ve skutečnosti. Já sama vím o 4-5 případech ve svém okolí negativních dopadů očkování, kteří to ti lidé nikam ani nenahlásili, protože jsou si vědomi, že by od státu stejně nic nedostali.
tak v podstatě ten stát si z toho naprosto prostě mil ruce. Udělal si reklamní kampaň, v obchodních centrech dával mladým tehdy nějaké i bonusy, pokud se nepletu, a v podstatě jakoby lákal na vakcínu jako na nějaký nový výrobek nebo nový druh automobilu, nebo jak bych to... Mě to tehdy neskutečně ponižovalo jako občana, takové ty masivní reklamní kampaně. A do této doby stát za nic neručil. Že oni teď v podstatě, kdyby teď cokoliv se stalo, nedej pánbu, jako vůbec třeba jaksi fatální následek, nějaké úmrtí nebo závažný důsledek zdravotní, tak i kdyby ten člověk se soudil, pokud teď jsou podané žaloby, tak podle mě tam moc šanci na úspěch není, protože obrana státu bude naprosto jaksi jednoznačná. Vy jste si tu vakcínu aplikoval dobrovolně, ovšem jste byl informován, nebo jste se informovat měl a my neodpovídáme za nic. Od okamžiku povinného je to jinak, odpovídá, ale je tam obrovské ale. Co vám pomůže náhrada, když si zničíte zdraví nebo si ho narušíte? Nedej pánbu nějaký ještě závažnější následek, to je jedna věc. A prokázat takzvaně slovy práva příčinou souvislost mezi třeba negativním dopadem na zdraví, buď za 3 měsíce, za 4, za půl roku, za rok a podobně, zvláště když víme, že vakcinace neznamená teď jaksi naočkovat se a tečka, jak se říkalo, ale dnes jsem četla, že dokonce 2x do roka, že by se to muselo prostě pořád jaksi očkovat. Dokola, ano, ano. No, takže v podstatě potom prokázat, že za ten zdravotní stav toho člověka, který najednou zemře, já nevím, na nějakou zástavu srdce, hovoří se hodně o těch embolích krevních, já už jsem napůl doktor, jako komunikuju s těmi našimi lékaři, kteří se tomu intenzivně věnují, tak v podstatě, aby se dosáhlo u soudu, že tento člověk, jak si má poškozené zdraví nebo nedej bože zemřel v souvislosti jak si na covid, bude neskutečně těžké. To vám řekne každý lékař, že oni de facto zemřou na něco jiného. A kde, že to tam bylo jak si tím covidem vyvoláno nebo prostě tím očkováním proti covidu vyvoláno, to budou muset být znalecké posudky a jak to nebude dáno jisto. Takže na to ten stát řeší, že mu zase podle mého názoru až tak moc nehrozí, protože to dokazování bude neskutečně náročné, neskutečně složité. My, co se tady v tom trošku teď pohybujeme a co jsme komunikovali s lékaři, tak v podstatě najít tam to, že tento člověk teď onemocněl touto nemocí nebo nedej bože zemřel v souvislosti s očkováním. Chtěla bych vidět ty znalce, co se pod toto budou podepisovat, když prostě to bude na úplně jiné věci. Viděla jsem už spoustu méně či více věrohodných seznamů, třeba i těch sportovců a podobně. Já se přiznám, že k tomu přistupuji velmi opatrně, ale oni potom řeknou, ano, on zemřel na to, třeba měl velkou fyzickou zátěž a potom se čirou náhodou dozvíte, že absolvoval prostě očkování. Takže ta odpovědnost státu bude velmi, bych řekla, imaginární, bude se těžko prokazovat, byť z hlediska právního, musím potvrdit, ano, od tohoto okamžiku stát odpovídá za zdravotní důsledky způsobené očkováním. Jenom to tomu dodávám jako advokát po konzultaci s našimi lékaři, prokaž to. Nebude to vůbec jednoduché. Nebude to vůbec jednoduché. Oni jsou to si... A navíc, jenom pardon, ještě bych doplnila větu. Já za sebe, už moje babička by mi to potvrzovala, žádné peníze ti nenahradí zdraví. Takže jako samozřejmě je dobré to zmínit, ale já považuji za naprosto primární, aby ten pohled na očkování COVID, náš zdravotní stav, byl především medicínský. Zatím je to bohužel politika, bohužel. Další taková velmi důležitá otázka. V Rakousku, kde zavedli od 1. února povinné očkování proti covidu, tak tam dávají pokuty, když to někdo odmítne. U nás se zatím hovořilo, už taky na paní ministryně řekla, že ty pokuty by měly být likvidační, o 10 000 korunách. Ale já mám otázku takovouhle, paní doktorko. Podle současného právního řádu člověk nemůže být trestán 2x za stejnou věc. Můžou mi dát, já odmítnu se očkovat, zaplatím pokutu 10 000. Oni mě vyzvou za týden znova
a daj mi znova 10 000 korun a to půjde tak daleko, až budu úplně ožebračený a budu se muset nechat píchnout. Jak to je s tím opakováním těch pokut? Tak, zaprvé bych řekla, že já zastávám názor, že to povinné očkování jako takové nemůže obstát. Tudíž, pokud vám dají pokutu 10 000 korun, tak vy, když teďka budu trošku osobnější, mi zavoláte a půjdeme spolu k soudu a ten soud vyhrajeme. Hmm. Jednou, dvakrát, třikrát, ono je to přestane bavit, protože skutečně to povinné očkování tady naprosto nemůže obstát. To by museli opravdu, teď to řeknu tak, co teda jako, to by museli ovládnout soudnictví, protože zatím opravdu ty soudy u nás jsou zárukou, že tady tyto věci neobstojí. Takže prostě ten soud vyhrajete. I kdyby ne, tak zastávám názor v to B, kdyby se někdo nechtěl soudit, řekne, já prostě k soudu nechci, tak potom já bych mu řekla jako advokátka, dobře, tak si nechte uložit pokutu 10 000, zaplaťte a další pokuta vám nemůže být uložena za stejný čin. A pokud vám uložena bude, tak znovu tedy potom budeme muset jít tomu soudu. Hmm. Takže skutečně pokuta jednou a dost, pokud by i těch 10 000 jste chtěl obětovat, a nebo se bránit. Ale nemůže to být ukládáno opakovaně. Děkuju. To by prostě, i kdyby to mělo být legální, jakože já tvrdím, že není to povinné očkování, tak by to v podstatě za 10 000 korun jste se z toho vyvinili a dál byste to nemuseli respektovat. Oni právě proto chtějí udělat, jak říkala ta dáma, tak to chtějí udělat likvidační. Další věc, která by mě velice zajímala z právního hlediska, jsem strašně rád, abych se vám přiznal, že jsme se domluvili a že tady spolu můžeme hovořit. A myslím si, že podle počtu našich posluchačů, že i posluchačům se to líbí. Paní doktorko, vysvětlete mi jednu věc. Proč neberou současní moci páni na ministerstvu zdravotnictví, především pan Vojtěch, ale i ty ministři, kteří se tam střídali, jak na hokejové střídačce, jednu zásadní lékařskou věc. Brát v potaz přirozenou imunitu po prodělání covidu a brát ji na zřetel a nenutit ty lidi, kteří ji mají prokazatelně, nenutit ty lidi k tomu, aby se očkovali. Protože oni řekli, že to neuznávají ty protilátky. To je protimedicínské přeci. Já nechápu na současném vedení, jak si tohoto státu, nebo respektive tedy budeme jmenovitě říkat pana Vojtěcha, i když já si myslím, že opravdu pan Vojtěch je loutka, ano, ať je. Se na mě nezlobí. A říkám, a bude mi ho líto, až to všechno jednou, jak si skončí na jeho hlavě, že taky proto tam tu hlavu má. Nechápu dvě věci. Toto je jedna podstatná z nich, správně jste ji zmínil. Protože já to zase řeknu naprosto jednoznačně, protože na tom, že mají lidé přirozenou imunitu, se nedá vydělávat. Prostě to už jako opravdu je úsměv na rtech. Já to znám například z celé své rodiny, protože my máme asi dobrou imunitu, klepu to tady na dřevo a jak si všichni jsme ten covid prodělali, takže si ho nikdo nevšiml, že jsme ho vůbec měli. Mám moje i maminka, která má určitý věk, přes 70 let, má vysoké penzum protilátek, takže v podstatě by spíš to očkování právě mohlo uškodit. Musím říct, že moje maminka byla jeden z důvodů, proč jsem se o to takto intenzivně začala zajímat. Nechtějí uznávat protilátky, protože prostě se to nehodí do krámu těm obrovským firmám. Teď, jako já když jsem teďka četla, kolik těch miliard, jak si těch dávek se zase objednalo, když jsem teď četla jednu z těch firm, nebudu jmenovat, že jim nechci dělat reklamu, která řekla, jako úplně ani se nezačervenají po nějaké tečce, že se říkalo možná jedna, dvě dávky, dobře, a budeme mít klid, se v tom zhlídli ti, co se nechali očkovat, mladí lidé, aby mohli do společnosti. Já je chápu, taky jsem v jejich věku chodila do společnosti a možná bych postupovala v jejich věku stejně, teď už jsem uvážlivější ke svému zdraví, tak v podstatě dneska nebo včera zveřejnila, ani se nezačervenala, že předpokládá, že jejími vakcínami se budou muset lidé očkovat dvakrát ročně. No pane bože, jako kdo by odolal? To jsou neuvěřitelné peníze, které v tom běhají. Ano. Takže proč by potom oni stavili na nějakých protilátkách? A už mnoho lékařů, a dokonce i lékařů, profesorů, kteří podporují vakcíny, říkám, já neodlišu mezi tím, já dokonce si jako tvrdím, že řadě lidí ta vakcína určitých kvalit může prospět, jde o to jim prozkoumat krev a tak dále. Říkám, už jsem poloviční lékař, já než udělám si úsudek, tak si všechno ověřím.
čtu pana profesora Pirka, s tím se známý osobně, že léčil manžela jako kardiaka, takže mám tyto zdroje, než udělám závěr, ale to je prostě takový biznis, že uznávat nějaké protilátky a věnovat tomu tu péči, prostě odlišovat ty lidi, než prostě je naočkujeme, prozkoumat jim krev, to je prostě pracné a tak se na tom nevydělá. Takže opravdu tady převažuje biznis a i ti páni profesoři, to jsem chtěla říct hlavně tu myšlenku, kteří jsou podporovatelé vakcín, možná jaksi možná i těch plošných, dokonce i tito páni profesoři, jak si říkají, jako nemůžeme k tomu přistupovat prostě takto plošně. To jsou politická rozhodnutí. Je tady zanedbávána prvotní péče. Jo, takže já když jsem četla od opravdu pana profesora jednoho z jedné z univerzit, kterého si nesmírně vážím po odborné stránce, zdůrazňuji, že je podporovatel vakcín. Já neodlišuji mezi názorovými skupinami lékařů, že prostě je to nová věc a že bude více názorů, je naprosto normální. Prostě vůbec na tom není nic jako zvláštního. Tak říká pro Boha, to jsou politická rozhodnutí, jak si odlišovat očkované, neočkované je naprostá hloupost a nejmenuji ho schválně, aby neměl nějaké problémy, protože po těch jiných názorech se teď v podstatě jde úplně, jak kdyby jsme hlásali něco špatného. Tak on říká, my tady politicky oddělujeme očkované, neočkované, to s medicínou nemá naprosto co dělat. Ale především, my tady x měsíců zanedbáváme léčbu v těch ordinacích. Kdyby se nezanedbávala léčba v těch ordinacích, tak prostě ty nemocnice nejsou plné. Já jsem to zažila ve svém okolí přímém přenosu ve třech případech, kdy prostě veškerá léčba spočívala, zůstaňte doma, vemte si paralén, to jako už je klišé, a ti lidé skončili prostě po třech, čtyřech dnech volali do těch ordinací, vůbec sem nejezděte, vůbec vás nechci vidět, vůbec vás nebudu jaksi vyšetřovat. Kdyby dostali zavčas antibiotika, tak prostě byli raz, dva fit, jako v podstatě, že to byli mladí lidé, pozor, 35, 40 let, jako, takže v podstatě my jsme se vykašlali na tu léčbu v těch ordinacích. A potom se divíme, že ty lidi končí ve špitálech ze zápaly plic. Já jsem kdysi dávno, to už je 30 let, prostě měla ze zápaly plic také své zkušenosti v rámci jako rodiny, takže přesně vím, co to chce, jakou to chce léčbu. A na tu léčbu jsme se totálně vykašlali. Takže tady bych vytýkala dvě v podstatě linie. Že prvotní je, že se absolutně rezignovalo a trvá to doposud k mému úžasu, že se zanedbává léčba v těch ambulancích, u těch privátních lékařů, ti odpovědně ji dělají a ti, kteří taky ji dělají a hned těm svým pacientům dávají antibiotika, tak nemají nikoho ve špitálech. Těch doktorů znám tolik, že prostě si umím udělat obrázek. A řada těch doktorů říká mi, opravdu očkování musí být individuální, nikoli v plošné. Takže Vítka, zanedbávání té zdravotnické péče, té první lékařské péče a potom druhá, že se nepřihlíží k individuálnímu člověku, jak prostě má ten zdravotní stav. V podstatě jako by si ty vlády současné přehly, aby ti lidi byli nemocní a museli se vakcinovat a podobně. Zatímco by měli spíš stavět na tom, že třeba lidé opravdu mají přirozenou imunitu, to tím pádem to zdraví jaksi je přirozenější, než prostě vyvolané těmi umělými prostředky. Takže mě to prostě vadí a když jsem si o tom načetla všechno a mluvila jsem s mnoha lékaři, tak potom jsem opravdu začala psát i ty právní argumenty, protože ty právní argumenty by měly té logice pomoci, bránit těm protichůdnostem a protiústavnostem. A to není o to, že to je proti zákonu, to je o to, že to, co oni dělají, škodí lidem na tom zdraví. Že prostě ženou do věcí, do kterých by lékaři jaksi nehnali. A když už vám řekne i lékař, který podporuje vakcíny, řekne, to jsou všechno politická rozhodnutí, s těma my nemáme nic společného, tak kdo teda tady rozhoduje, lékaři anebo politici? Já bych chtěla, aby rozhodovali lékaři pod jaksi konzultací prostě s těmi ostatními profesemi, aby to tady mělo nějaký řád a nějaký apel, aby to skutečně pomáhalo lidem. Další taková věc, paní doktorko, já teďka se vzpomenu na ex-prezidenta Václava Klause, který se nenechal očkovat, na rozdíl od pana prezidenta Zemana, a chytil covid. Okamžitě, jakmile měl první příznaky, tak mu nasadili neosin, nebo izopinosin, a měli připravený ivermektin, který ani nemusel použít, protože potom izopinosinu
Uved to potom na svém blogu někde, jsem to četl i dokonce v mainstreamu, takže měl velmi lehký průběh a za 3-4 dny bylo po covidu. Vysvětlete mi, proč u nás je zakázáno léčit ten covid těmito léky, které se osvědčily. Třeba primář u svaté Anny ivermektinem léčil těžce nemocné covidem, a to i přestárlé osoby. A pokud se pamatuju, tak při té první vlně uvedl, že tam neměl jediné úmrtí. Proč teda oni nejdřív, a je to logiky věci, nejdřív se přece nemoc musí léčit a potom teprve se může preventivně vakcinovat. Tady se to dělá opačně. Já tady nechci vystupovat v pozici lékařů, protože bych jim fušovala. Ne, já myslím podle právního, správního hlediska, jestli to není porušení zákona o veřejném zdraví. Já teď s kolegy jsem to debatovala, velmi musím říct vášnivě, myslím teď vášnivě z hlediska advokátního. Já totiž, a možná dojde k nějakému konsenzu, protože samozřejmě i mezi námi vládne demokratická diskuze. Já patřím mezi odvážnější, jako trošku tady v této oblasti zrovna, o které hovoříte, protože mě se mnohokrát říkalo za mou praxi 25 let, tohle vůbec k soudu nedávej, to nemá smysl a nakonec třeba jsem to i ústavního soudu vyhrála. Není to dlouho, tady 3 týdny, jsem měla jaksi ústavní nález pozitivní, jakoby pro, ne sice v této oblasti, ale chci říct, že také mi říkali to vůbec k soudu, jaksi nedávej a jednomu svazku obcí jsem výrazně pomohla až ústavního soudu. Takže já se nebojím ani těch odvážnějších právních jaksi myšlenek a tady jsem jí měla, zase v některých jsou kolegové odvážnější, podávali oznámení trestní a podobně, že se tak vzájemně podporujeme, ale v této oblasti já bych to, co říkáte, absolutně podepsala. Podle mě zmíním tady jednu věc, která proběhla éterem, kdy vytýkali Danielu Landovi, že v uvozovkách tedy organizoval žádosti o informace na hygienu a zahltil je. Já to řeknu tak, oni tu akci nazvali sabotáží, což byl samozřejmě nesmysl, když lidé v jeden okamžik realizují své zákonem zaručené právo na informace, pouze se domluví na tom, že to bude v jeden okamžik nebo prostě v jedno období, tak je to taková forma protestu a podle mě na to mají právo, protože prostě zoufalí lidé dělají zoufalé věci. Ale tady jsme úplně někde jinde. Pokud oni toto nazvali tehdy sabotáží, tak já bych si toto vyřekla v uvozovkách sice a velmi opatrně, dovolila nazvat sabotáží v podstatě léčby té základní v těch ordinacích. Protože máme to v zákoně, že v podstatě se té léčbě nesmí bránit a podobně. A já jsem byla nakloněna a jsem stále nakloněna k tomu, že za tu situaci někdo může. Já teď nejsem schopna vyjmenovat nějaké jméno, nevím, kdo byl v určitých dobách tedy ministrem zdravotnictví a tak dále, že za to rozhodně nemůžou ti lékaři. To bych chtěla zdůraznit. Tím možná už někteří, když teda jako některé chování mě velmi vadí a cedule na dveřích, aby tam nestupovali neočkovaní, považuji za to, aby vrátili lékařský diplom. Ale to jsem trošku odbočila. Většiny lékařů si velmi vážím, že se snaží dělat v této době, co mohou. Ale to, že se tady v podstatě jakoby naprosto rezignovalo na tu léčbu v té první fázi, považuji opravdu za trestný čin. A byla jsem nakloněna k tomu, ať se to v určitou chvíli předá policii, aby začala šetřit, proč se to pojištění třeba některých léků neuvolnilo, že prostě i pan Ludvík, šéf nemocnice, řekl, že léků jsou plné sklady, proč se to nepustí ven, také to nechápu. Ale to jsou otázky, které by měly směřovat úplně jinam a na ty otázky nikdo neodpovídá. Takže já si myslím, že jednou na to dojde, aby se zkoumalo, kdo v podstatě ty léky uzamkl v těch skladech. A půjdu ještě dál, že tady byly nějaké metodiky České lékařské komory, které teda sice oni mi napsali, že naprosto žádné pokyny a metodiky lékařům nedávali, jenomže já jsem ty maily četla, takže oni sice říkali, že platí jenom to, co je v nějakém věstníku. I ta lékařská komora tady bohužel sehrála z mého pohledu velice negativní roli a dokonce i těm svým lékařům vyhrožovala a podobně, když prostě se chovali jinak a třeba léčili, to mě někteří i povídali.
protože ono si vemte, že nejvíce potíží vzniká, že prostě ti lidé dostanou těžký zápal plic. A zápal plic není žádná neznámá nemoc. Zápal plic je prostě jaksi nemoc, která se dá léčit antibiotiky. A v těch nemocnicích končili lidé se zanedbaným zápalem plic. A za to někdo může. A za to může to, co ti lékaři byli nuceni dělat, nebo spíš nedělat v tu první fázi nemoci. Já tady nechci hovořit za lékaře, já jsem advokát. Já, nebo advokátka, ať jsem genderově správně označena. Advokátka, které není jedno, co se prostě děje kolem jakoby člověku, jako mámě, jako babičce, jako spoluobčanovi, když to tak řeknu, když vidím sousedství, že tam potom taky prostě toho souseda vezli jako do nemocnice a když jsem se potom vyptávala, zda dostával jaksi léky proti tomu zápalu plic, tak prostě řekli, ne, lékař řekl, ať zůstane doma a pořád si bere jenom paralé. No tak pak se divíme, že prostě ti lidi ten zápal plic v nějakém věku nezvládnou. To jako laik, nemusím být doktor, prostě vím, že když je nemoc, tak se léčí. A na to se tady opravdu rezignovalo. A potom, jak říkám, se to vykládá tak, že za to může tady ten vír. Ano, samozřejmě za to může. A je to svinský vír, já už to tak řeknu, trošku vybočím ze slovníku dámy. Ale zase to není tak, že bychom si s tím nevěděli rady. My třeba se radíme v té naší skupině s Lukášem Polertem, který pracuje jako lékař, bývalý český olympionik, který se na to dívá naprosto střízlivě, logicky, říká ano, jako samozřejmě je to nemoc, je to nepříjemná nemoc, ale to, co se kolem toho děje, je absolutně ne medicína, ale politika. Jo, a já prostě lidem, jako je Lukáš Poler, věřím víc, než lidem, jako je pan Vojtěch. Protože v tom životě už něco dokázali a pan Vojtěch zatím ještě nedokázal nic, akorát plnit nějakou roli, která jednou třeba vyjde najevo. Určitě to vyjde najevo. Další poslední věc před přestávkou, paní doktorko. Ústavní nejvyšší správní soud shodil ve 34 případech nařízení, ty vyhlášky vlády týkající se toho covidového opatření. V různých časových údobích a v různých těch způsobech vyhlášky. No. Ta vláda udělala jednu věc. Ona to vzala a další den to vyhlásila znova jinými slovy. Není to pohrdání právem nejvyšších státních úředníků a představitelů? Jednoznačně. Já z toho zase úvodem řeknu tu pozitivní věc. Právě rozhodování nejvyššího správního soudu je vizitkou toho, že tu máme právní stát. Že jim nemůže nikdo nařídit. Prostě nechte to v platnosti. Opravdu ti soudci to škrtali a padalo to jak domeček z karet jedno za druhým. A svědčí to taky o dobré práci advokátů, co pod tím byli podepsaní. Takže myslím si, že takové to základní v této zemi ještě funguje, že se proti tomu můžeme bránit a ty soudy rozhodují, jak si v tomto směru naprosto nezávisle. Druhá věc je, jak správně jste řekl, to pohrdání soudem, dokonce soudem i tím právem, i ústavou, dokonce ten krátkodobý pan ministr Arenberger, tuším se jmenoval, tak dokonce to do kamer krásně přiznal, že my víme, že to je nezákonné, ale my to prostě znovu vydáme. Taky strašně rychle skončil, že jo, že ty pozemky si neuměl spočítat, pokud si vzpomínal nějakou poznámku. Já totiž tvrdím, že pokud někdo už ví, že přijímá protizákonnou věc a přesto ji uvede jaksi v život, tak je to překročení pravomocí úřední osoby. Já zatím, my totiž jako i já jsem toho zastánce, že těmi trestními oznámení velmi šetříme, protože to teďka nepomůže věci. Teď je potřeba, aby se tady prostě dali dohromady právně základní právní režimy a ústavní principy, abychom se fakt jednou neprobudili zase jako napůl v totalitě. A že si tam budou politici ráno, že se prostě probudí ministr zdravotnictví a prostě přikáže nám to, co mu přijde na mysl. To je prostě špatně. Takže my teďka hlídáme ty základní principy a trestní oznámení podáváme tam, kde v podstatě už, když to řeknu, nemůžeme to vydržet. Že už to je psychicky prostě někdy neustojitelné i z hlediska advokátů prostě k tomu mlčet. Ale ono ještě přijde na řadu dalších věcí a toto je jedna z nich. Protože pokud někdo, když 35 opatření
vám někdo zruší a oni se ani nezačervenají, jako mě někdo takhle zrušit rozhodnutí, tak já bych si připadala jako prostě, že neumím pracovat svou práci a podobně, ale oni jsou v klidu, oni se usmívají, že tam jde o úplně jiné věci, než tady zákonným způsobem něco řešit. A dokonce se domnívám, že už jde úplně o něco jiného, než bojovat s covidem. Tady jde úplně o jiné zájmy a že za ten boj s tím covidem se to v podstatě jenom vydává. Kdyby k tomu pustili skutečně zkušené lékaře, i kdyby odlišných názorů, oni se o ně poperou, dojdou k nějakému kompromisu, řeknou ano, ty, co si to jako u těch, kterým to skutečně pomůže, budeme očkovat, budeme je k tomu přemlouvat, budeme je k tomu jak si mít. Ti, co mají protilátky, tak je necháme žít, že prostě jsou to zdraví lidé, kteří prostě nepotřebují. Hlavně se zaměříme na to u prvních příznaků. Okamžitě budeme aplikovat toto, toto, toto ano, a máme podle mě za rok, dva po covidu. Ale oni bohužel tomu ty doktory nepustí. Oni si vyberou ty, co budou jaksi opakovat to, co říkají ti politici a potom to tak dopadá. Tak, paní doktorko, máme 20. hodinu, my si teď dáme čtvrt hodinky přestávku a vážení přátelé, posluchači, vy můžete zatím psát na paní doktorku Zvirtek-Hamplovou dotazy na SMS-kami na telefonní číslo, známé telefonní číslo Studia Beta Svobodného rádia 731 720 756 a potom od čtvrt na 9 i můžete volat přímo do vysílání. Paní doktorko, prosím vás, nevypínejte zatím mail, já si vás jenom tady stáhnu, abychom potom mohli plynule pokračovat. Ano, budu se těšit. Ano, nebudu mě vypínat, budu se napít a budu se na vás těšit. Já taky. Je po přestávce a já volám paní doktorku Zvirtek-Hamplovou. Slyšíme se? Ano, slyšíme se. Takže ještě jednou dobrý večer. A hned v první řadě se musím omluvit. Já jsem neuvedl jednu důležitou věc. Vážení přátelé, posluchači, paní doktorka Jana Zvirtek-Hamplová byla označena v roce 2019 jako právník roku. Tak to jenom ale v oboru správního práva doplním. Prosím? V oboru správního práva. Tak jenom, abych vám neupíral zásluhy. Tak, vážení přátelé, ještě jednu věc jsem se chtěl zeptat, než se dostaneme na vaše dotazy. Tak, ježiš, tady jich je. Stala se teďka, říkala mi žena, že během našeho vysílání volala jedna paní s tím, že doktor, lékař nutí maminku, taky starší paní, aby se očkovala, protože to bude povinné od 1.1.2022. Všude se píše, že to je v přípravě a on už takhle, co si to dovolují ti doktoři tohleto? No, to bych se taky ráda zeptala. Já se tedy stýkám s jinými doktory a tady tohle nechápu, protože podle mě je to proti vůbec jaksi zdravému rozumu. Já tedy nechci se říkám plést pánům kolegům lékařům do jejich profese, ale jak říkám, že už napůl mezi nimi teďka rok se pohybuju, tak opravdu prostě nechápu, nerozumím. Nechápu, nerozumím. Jako já to řeknu tak, zase ať se držím své právní profese. Oni si vůbec neuvědomují, co by se mohlo stát, kdyby tam potom padla odpovědnost na ně, jak by to mohli škaredě odnést z hlediska práva. Jakékoliv důsledky by padly na jejich konkrétní hlavu. Stejně tak, jako když teďka někteří odpírají zdravotní péči neočkovaným. To je pro Bůh, jako kdyby se jim něco stalo, tak to je na trestný čin. Ale mám pocit, že prostě oni jedou s tou vlnou, jak se říká, z té vlády. A ta vláda je ujišťuje o jejich beztrestnosti, ale ono to tak není. Takže pokud by třeba některému z lékařů pacient měl nějakou újmu, protože mu odmítli poskytnout péči, nebo teď ho, když to řeknu, prostě přinutil. A třeba ten člověk by na to měl, když tedy právní mluvou svědky, on vlastně mu ten doktor, on mu to přikázal, tak oni prostě potom to opravdu mohou odnést. Takže já lékaři vždycky varuju, říkám, prosím vás, vy přejímáte odpovědnost za tuto vládu. To se říkala i učitelům, když tam ty děti tak někdy dusili. Říkám, proč děláte ty dráby, protože oni potom řeknou, odpovědnost je na učitelích, lékařích, my jsme z toho venku. Jo, takže oni říkají, my máme jenom tu politickou odpovědnost, ale za politickou odpovědnost, jak si se nenesou důsledky, ale za tu faktickou v těch ordinacích a v těch třídách a podobně se nesou prostě obrovské důsledky odpovědnostní. Mám pocit, že to těm lidem nedochází někdy. Tak a máme tady první telefonát a já jenom upozorňuji,
že budu brát jeden telefon a jednu SMSku, abych byl spravedlivý. Tak teď ten telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, tady Michal Střeviče, zdravím paní v daleké budoucnosti ministryni spravedlnosti a vás, pane Kapole. Mám jedno malinké, mám dva rychlé dotazy. Za prvé, jeden dotaz je, jak je možné, že se tady toto všechno děje i po celé Evropě, teďka ty povinné očkování, když vlastně Rada Evropy se usnesla z kraje roku, že se musí být dobrovolné a že se nikdo do toho nesmí nutit a pod Radu Evropy, jak víme, spadá soud pro lidská práva. A druhá věc, takže tohle by se mělo dodržovat a tím pádem je to dobře žalovatelné. A druhá věc je, že za nepodrobení se povinného očkování je sazba 10 000 korun a v pondělí na Primě paní Schillerová se hromovala, že to je strašně málo, že o tom ví a že by chtěla to změnit. Jak je možné vůbec, že někdo může říct, že ad hoc zvýší prostě pokutu, když tady ta pokuta je nastavena na mnohem smrtelnější a nebezpečnější nemoci, tak ad hoc na tady tuhle nemoc, která statisticky není tak nebezpečná, dalo by se 37, chcou zvyšovat pokuty. To už je opravdu zločin. Takže tady ten Evropský soud a tady tu paní Šilerovou. Dobře, a držím palce. Díky. Naschledanou. Naschledanou. Já bych té poznámce o ministryni spravedlnosti, mě úplně vyhovuje moje advokacie, že tam si myslím, že jsem těm lidem nejvíc prospěšná. Takže nemířím do žádného ministerského křesla a myslím si, že lépe mít tak mezi těmi svými. Ale k tomu, co říkal pán, řadu věcí, co se teď děje, bych označila za zločin. Já jsem v podstatě, mě to vtáhlo do děje za prvé nakládání s důchodci a nakládání s dětmi. To mě vtáhlo na podzim do děje a už jsem v tom až po uši se vším všudy. Takže to, že se tady děje, bych řekla více věcí, které bych označila za zločin, když už ne proti zákonu, tak proti dobrým mravům a slušnosti a prostě obyčejné lidské ohleduplnosti. Tak to bych taky podepsala. A to, že se to děje v celé Evropě, no ono, jak to říkám, teď jsme měli takové filozofické debaty, že to je spíš filozofická než právní debata. Ono vždycky po těch 10, 20, 30, 40 letech se prostě vždycky něco v té Evropě semele, potom si říkáme za pár let, jak to bylo možné. Tady je to nebezpečné v tom, že jde o lidské zdraví a to není prostě legrace. A já tedy, abych jako vůbec si, jak si zachovala zdravý rozum, že ještě naplno jako praktikuji, jako advokátka, věnuju se svým stovkám klientů a jezdím po soudech a tady tuto veřejnou svou nějakou aktivitu nebo prostě pohyb v tom veřejném prostoru opravdu po nocích a ve volném čase. Tak jsem si řekla, že se budu věnovat jenom tomu, co se děje v českých hranicích, i kdyby se ty hranice, teď to beru s nadsázkou, měly úplně zavřít. Mě nezajímá, co dělají Rakušáci, mě nezajímá, co dělají Němci a co už vůbec dělá Brusel, mě úplně jedno. A tam z těch komisí a z těch usnesení si všichni tady dělají, víme co. Takže mě zajímá to, co dělají tady naši lidé, protože mám pocit, že teď tady ty vlády někdy jdou proti těm vlastním lidem a mě na to zajímá ta právní otázka. A snažím se, aby to, co dělají protiprávní, to, co říkal paní ministryně Schillerová, jako já to řeknu tak, já už bych úplně škrtla i to, že ministryně financí, já už bych škrtla, že je politička. Já vůbec absolutně nechápu, že něco podobného může říct jako člověk. Nechápu to. Už to, že budou znepříjemňovat lidem život, to je cíl politiku, znepříjemňovat lidem život, nebo že by ty pokuty měly být likvidační. Pro boha to slovo, to už by mělo být žalovatelné. Ale to je věc těch lidí, jak se ukazují před těma lidma. Já se držím své právní jaksi branže a mám kolem sebe i několik úplně super schopných kolegů, s kterými teď tomu dáváme neskutečně mnoho sil, abychom přinášeli návody. Jsme připraveni na všechno, připravujeme se na všechno a já tvrdím, že povinné očkování nemůže projít, že to skončí u soudu. Takže tomu se teď věnujeme. A co tomu potřebujeme? To mi říkali vždycky, když budeš kdekoliv mluvit, že vždycky nejvíce zvou všude, že možná jsem žena, tak mi ta pusa více jede, tak mě zvou všude, i když kolegové taky vidím, jsou napříč médií, tak abych připomněla, že my v určitou chvíli, prostě jako i kdybychom přinesli geniální řešení jako advokáti, i kdybychom dali na papír všechno, co je protizákonné, mimochodem na tom skončil ten můj blog, já jsem udělala seznam, co je všechno protizákonné a zrušili mi blog. Takže asi tak. Takže budeme potřebovat, aby nás podpořili lidi, protože to prostě pokud se ta vláda nespamatuje, tak to jednou přijde.
že prostě my jako advokáti řekneme vážení, my už prostě dál nemůžeme, musíte jít za námi, třeba dejme tomu i do těch ulic, já nevím, já třeba zažiju nějaký druhý listopad jenom v jiném měsíci, nevím, ale pořád věříme tomu, že toho dosáhneme cestou zákonnou a že v podstatě teď, jak třeba by byla ta vyhláška o tom povinném očkování, takže to třeba posuneme až k tomu ústavnímu soudu, nejvyššímu správnímu soudu, že oba dva tyto soudy rozhodují zatím, by řekla, velmi, velmi dobře nebo prostě uvážlivě, jenom by to mohlo být rychlejší, že než prostě oni to zruší, tak už je něco jiného protizákonného. Mm-hmm. Ve své podstatě říkám, jako advokátka to nechápu, protože v řadě jiných právních předpisů, které se pohybují v tom veřejném právu, by tohle nebylo absolutně možné. Tady musí být nějaký vyšší zájem a já tvrdím, že vždycky nejvyšší zájem, a to už neříkám jako advokátka, ale jako občan tohoto státu, a který tady sleduje prostě veřejné dění, nejvyšší zájem jsou vždycky peníze. A jak jsou tam úplně ohromné peníze, tak jde absolutně všechno stranou, včetně zdraví lidí. Já bych trochu nadsázky řekla, jestli tohle není v podstatě boj proti zdravým lidem, protože jako mně už to připadá tak absurdní, že jako by být zdravý dnes a nepotřebovat žádné vakcíny a léky je v podstatě zločin. Takže mně to připadá celé takové, kdybych se měla probudit z nějakého zlého právního snu, protože tohle jsem jako advokátka nikdy nezažila a že už jsem zažila ledacos. Tak máme tady další SMS-ku. Dobrý večer, vážený pane Kapale a vážená paní Hamplová. Dotaz. Dnes zaměstnavatel mého přítele oznámil, že mu bude strhávat půlku nákladů za testy na COVID v zaměstnání s tím, že mu to stát neproplácí. Má na to právo? Velmi děkuji za odpověď a krásný pořad. S úctou, posluchačka Zuzana. Takových otázek, já jsem si to schválně spočítala, když jsem věděla, že dnes půjdu do rádia, tak jsem se podívala, kolik mi v průměru chodí mailů každý týden, jenom tady s touto oblastí. Teď nehovořím o svých stovkách mailů od obcí a měst z celé republiky, takže nehovořím o své klientele. Hovořím o otázkách tohoto typu, tak jenom za tento týden jich bylo 1420. Spočítala mi to paní asistentka. Takže a ty otázky se opakují. Já to řeknu tak, právo na to nemá, jde o to, že nepomůže to konstatovat, musel by se ten pán, tak jsem nepotřehla ten příbuzenský vztah, musel by se soudit, musel by eventuálně podat žalobu na vydání bezdůvodného obohacení, což často u těch částek, které nejsou astronomické, je opravdu, když to řeknu, neefektivní a ty lidi to k tomu nemotivuje. To by muselo být nějaká taková akce v určitou dobu, třeba to přijde, že my jako prostě třeba Spolek pro libertáte řekneme, tady máte vzor žaloby a udělejme to v jeden okamžik všichni, protože prostě jiná cesta už není, aby se ten stát zpamatoval. Ale to, že na to není právo, je jedna věc a právní obrana druhá. Já si to naprosto plně uvědomuju, protože něco jiného se mluví jaksi podle paragrafu a něco jiného potom se v praxi zvládne, když třeba nejčastěji byly i výhrušky ústní, pokud se nenaočkujete, my vás vyhodíme z práce. Jo, buďte potom rok, dva, tři bez práce a suďte se a z čeho budete žít. Jo, takže já jsem byla kdysi dávno i dva roky samoživitelka, takže úplně přesně vím, co ti lidé prožívají. O to hůř to nesu, že se s nimi takto nakládá. A takže ta právní obrana je velmi těžká. Takže konstatuju, že právo na to nemá. Právní obrana složitá, náročná. Jde potom o to, že opravdu už třeba lidem dojde trpělivost a skutečně to přestanou snášet. Zatím to snášíme, proto kdyby se proti tomu postavili všichni, tak ten stát nebo ti zaměstnavatele a tak podobně nic nedadělají. Ještě udělám poznámku. Dívím se, jak jsem řekla, že se divím učitelům, že na sebe berou tu pozici drába za toho státu, lékařům některým, že za sebe berou také tady tuto pozici. Tak podobně jednají i zaměstnavatelé. Proč oni nastavují krk za ty politiky? Všichni na ně v hospodě nadávají a potom poslouchají všechny tyto jejich třeba i protizákonné příkazy. Nechápu to trošku. No. Takže nemá na to právo, ale chápu, že efektivní obrana bude patrně jako náročná nebo respektive nebude efektivní, protože půjde o malé částky a suďte se kvůli tomu. Máme tady další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, já zdravím, tady Martin z Prahy a chtěl jsem se zeptat, vy pořád hovoříte o těch testech na ty protilátky a já jsem se chtěl paní doktorky zeptat, na kom visí to důkazní břemeno
prokázání těch, pokud mi to teda někdo přikáže, abych se nechal očkovat, tak na kom visí to důkazní břemeno toho testu. To znamená, že by mi to v podstatě, když mi to někdo přikáže, tak by mi měl bezplatně udělat ten test na ty protilátky. Dobře, poslechněte si odpověď paní doktorky v rádiu, ano? Tak jo, děkuju. A přeju ve spolek pěkný večer. Taky, nashledanou. Já jsem si pána pozorně vyslechla, úplně přesně nevím, já mám pocit, že jsou tam smíšený dvě jako věci. Přesně, ano, pokud nám přikáže někdo povinně očkovat, tak bez ohledu na nějaké testování, prostě podle mě je to naprosto protizákonné, protiústavní, nemůže to obstát. Já například musím říct, že otázku testování, jednou taky se mi tak někdo ptal, já nejsem třeba odpůrce testování, naopak, dokonce když jsem jednou měla podezření, jsem byla nějaká podchlazená, tak jsem si sama udělala test, abych náhodou neměla covid, než půjdu mezi lidi, že tam jako kdyby jsme apelovali spíš na odpovědnost lidí, tak dokonce oni jsou schopni si ty testy mít doma a dělat si ty testy sami a prostě být odpovědní, že nikdo nechceme být nemocný a roznášet to někam. Já když jsem třeba šla právě v rámci své rodiny někam, dělávala jsem si testy, dělávám si někdy i teď. Takže něco jiného, na kom visí důkazní břemeno a tak dále, je taková otázka, že to důkazní břemeno teďka nemá kde viset, protože vy v podstatě, když uděláte 4 kroky z domu, tak se můžete nakazit prostě šáhnutím na něco za 4 minuty. Ano, ano. Takže tamto testování skutečně je efektivní tam, že když jako, kdybychom na to šli, bych řekla spíše rozumově než tím nátlakem a prostě tím vyhrožováním lidem, já vždycky říkám, když dojdou argumenty, tak nastupují tyto metody. Ano, vyhrožování, strach a podobně, to známe i od soudu. Jak prostě se ztratí půda pod nohama, tak se začne kolem sebe kopat. A teď je toho typickým důkazem tato vláda. Jak ztratila argumenty, že ty vakcíny umí prostě zázraky, tak začala s těmi výhruškami a znepříjemňováním života. Ale vrátím se k otázce toho pána. Takže tam není žádná poloha, vy nemáte žádné důkazní břemeno. Naopak ty testy k ním mělo být přikročeno úplně jinak. A teď zase říkám už pohled jakoby občana, ne jako advokátky. Advokátka jsem v tom smyslu, že se o to jsem se začala zajímat po té právní stránce a pak jsem přišla samozřejmě i těm jiným informacím, že k těm testům se mělo přistupovat. Testy měly být to preventivní, aby člověk nikam nechodil, když třeba je nakažený, aby se sám hlídal, abychom takto apelovali. Já se domnívám, že by to 90% lidí prostě dělalo, že já to dělám taky, dělá to celé moje okolí, že se skutečně testujeme, než když jako cítíme, že třeba nejsme v pořádku, nebo jdeme někam, kde je více lidí. Měla jsem nedávno seminář na Liberecku tam s 50 starostů, tak jsem si udělala test, abych tam náhodou nepřijela s tím. Takže a to jako mě žádný nenutí. Takže chci říct, že žádná taková důkazní povinnost neexistuje a tady to je právě ten výklad takový zvrácený, že se to dalo do pozice povinnosti. Já se domnívám, že by to lidi dělali rádi dobrovolně, kdyby ten stát s nimi zacházel jinak, protože nikdo nechceme být zbytečně nemocný. A co se týká toho očkování, tak říkám, to povinné nemůže obstát. Tady poslala paní posluchačka Monika ze Slatíňan velice rozsáhlou SMS-ku, já ji nebudu číst celou, tam se jednalo v podstatě o to, že byla u jedné lékařky obvodní nebo praktické a chtěla napsat isoprinosin, lékařka ji ho napsala, muž její byl u druhé a tam mu ho nenapsala s tím, že to nepíše, protože má vedlejší účinky. Takže jak se na to dívat? Já tady bych nechtěla zabrušovat do tady těchto věcí, to je opravdu skutečně věc jako lékařů. Já se domnívám, že tam jde hlavně o to, zda ten lékař, že podstatné je, aby ten lékař obvodní chtěl léčit toho člověka a léčí ho samozřejmě podle svého vědomí a svědomí. Tak jak já doporučuji právní řešení svým klientům a buď mi věří nebo nevěří, tak je to podobně u těch pacientů. Já třeba své lékařce věřím, takže když mi také řekla určité názory, tak se jimi řídím. A podobně to u těch lékařů. Takže tam je to otázka důvěry, zkušenosti s tím lékařem, třeba letitým. Já mám lékaře prostě 30 let, s kterým se radím, který mě dokonale zná, takže určitě mu budu věřit více než panu Vojtěchovi například. Ale toto je
přesně ta poloha. Jako advokátka k tomu nemám co říct, o těm lékům se vůbec nebudu vyjadřovat. Já jsem zastánce toho, že ti lékaři se jména zkušení mají tolik už jaksi informací, že jsou schopni odhadnout také ve vztahu k zdravotnímu stavu toho dotyčného člověka a podle toho potom reagují. Když, jak jsem hovořila ještě v tom předchozím vstupu, že zápal plic se léčí jako zápal plic, maximálně se může zanedbat, to se tady často dělo, možná i děje, nevím, a jsou na to léky, které jsou známé, to nemusí být přímo na COVID, že jo? Tam se to často v ten zápal plic prostě přetransformuje, ale to už bych zabíhala do medicíny a to rozhodně nechci. Tak tady další dotaz. Dobrý večer, pokud se očkuje na jakoukoliv nákazu nově vyvinutou vakcínou a je určité dané procento nežádoucích účinků, toto očkování by se mělo přece okamžitě zastavit, nebo se pletu? Jak to vidím a slyším kolem sebe, není už to procento dávno překročeno a neměla by být tudíž ta vakcína dávno zastavena? Nikde jsem to nezaregistroval, že by se o tomto někdo zmínil. Děkuji za reakci, posluchač Vláďa z Jižní Moravy. Takže zdravím posluchače Vláďu z Jižní Moravy, krajanám, že já jsem také z Moravy, z Olomoucka. Já bych se nechtěla vyjadřovat tomu, že by se ta vakcína měla zakázat. Já zase mám několik lékařů, kterým důvěřuji a oni mi říkají, ano, opravdu některým lidem může pomoci. Skutečně mi to říkají, samozřejmě to ukáže všechno až čas. Žádná vakcína nemá tak okamžitě prostě účinky. Udělám takovou malou suvku. O přestávce jsem si přečetla vyjádření jedné firmy, co ty vakcíny vyrábí, že ona je schopna během 2-3 měsíců udělat vakcínu na každou další variantu covidu. Mně to přijde opravdu jako hon za, nechci říct tedy těmi penězi, ale já mám pocit, že prostě nelze vyvinout novou vakcínu na nový typ covidu za 3 měsíce. Natolik o tom už něco vím. A to jenom vsuvku o kvalitě těch vakcín, nebo o honu těch společností, které si strašně zvykly na ty miliardy objednávek od těch států. A my potom ty vakcíny zkoušíme na sobě, že jo. Ale tady k tomu bych řekla asi tolik. Co by tady mělo být naprosto hlavní, a tomu my se jako advokáti věnujeme, že se budu držet svého kopyta, že by měly být dělány naprosto seriózní a věrohodné jaksi informace o těch výsledcích těch vakcín, o těch dopadech. Zatím je situace taková, že ta čísla, která jsou různě publikovaná, tak nejsou příliš věrohodná. Buď je zpochybní ti, anebo ti. A není tady žádná, bych řekla, instituce, které by se dalo opravdu věřit v tom, že ti nám přináší objektivní informace ve vztahu k úmrtím, ve vztahu k tomu, jak se říkalo třeba k té srážlivosti krve. Potom vznikají totiž fámy. Já jsem velmi opatrná opravdu, než přijmu nějakou informaci, takže přijímám různé informace typu, že došlo ke mně v tomto týdnu. Co říkáte na to, že jsou problémy s odběry jako krve, dárci krve? Říkám vůbec nic, nevím, prostě dokud to nebude nějak hodnověrně jaksi podloženo, tak to nemohu brát jako v podstatě věrohodnou informaci. Pak jsou různé seznamy těch různých úmrtí mladých sportovců, pak jsou různé tyto informace. Prostě pokud nejsou seriózní oficiální informace, tak běží lidová tvořivost, která může a nemusí být pravdivá. Takže já si myslím, že aby se tato vakcína dala hodnotit, tak musí být skutečně na stole jasná fakta. I kdyby měla být nepříjemná, tak prostě nikdo té vládě hlavu neutrhne, protože je tady nová nemoc, no tak prostě jsme se s tím jak si snažili nově poprat. Dobře, tak nebrání šíření, dobře, nebrání onemocnění, dobře. Prostě ustupuje se pořád, ale mně se zdá, jakoby s tím ustupováním od toho, co se hlásalo kdysi v březnu, současně jde jakoby vyšší tlak a výhrůžky, vys paní ministrině Schillerová, že jakoby, když skončily ty argumenty, že už se o té vakcíně nedá říct nic dobrého, mimo to tedy, že ve většině případů snad doufejme, pomáhá tomu těžšímu průběhu, ale ani to nevždy. Tak jak kdyby, když se ztratily ty argumenty, tak se prostě vyvolává tím dál větší strach z toho covidu, aby se ta vakcína, když to řeknu úplně škaredě a prostě po česku, aby se udala. Kdyby uměla to, co se o ní říkalo v březnu, tak se o ní budeme rvát. Protože nikdo nechce covid a nikdo nechce být nemocný. Tak jako bychom se rvali o vakcínu, která by nás třeba navždy zbavila chřipky, která je i tak, jak si může skončit smrtí třeba u kardiaku a podobně. Takže prostě ta vakcína se ukázalo, že nemá ty kvality, jak se o ní říkalo. A to, že by se měla zakázat, nezakázat, v každém případě za této situace, která není zatím hodnověrně vyhodnocena, by se neměla nikomu přikazovat,
jako povinná a mělo by se velmi dbát na to, aby zavčas ti lidé byli léčeni, když se ukazuje, že ty vakcíny jim zas až tak nepomáhají. Zatím se na tu léčbu kašle, já to řeknu zase tak lidově, pokud se léčí, tak je to z obrovské vůle těch lékařů, kteří prostě do toho jdou, že mám takových lékařů spoustu a ti potom říkají, my nemáme žádného nemocného v nemocnici, protože my ho zavčas léčíme. Takže souběžně by se mělo prostě rozběhnout léčba. Vakcíny velmi opatrně by se mělo zkoušet, co teda opravdu skutečně umí a tam, kde mohou pomoci, ať se tedy využívají, ale mám pocit, že to je to úplně opačným během a že se prostě to nutí takovým způsobem, že už ten nátlak způsobuje sám obrovskou nedůvěru. Další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapole, zdravím vás i paní doktorku, tady Zapetalova ze Zlína. Já mám takový pocit, že prostě to povinné očkování, že oni to ani jakože nemyslí vážně, že to prostě jenom rozšiřují, že to bude povinné jenom kvůli tomu, aby prostě ještě víc lidí do toho takhle dotlačili. Co vy si myslíte? Protože já si taky myslím, já jsem si myslela, že to jim prostě nemůže přijít. I v tom Německu, protože kdyby to chtěli skutečně, tak by to udělali hned a nedávali by tam, já nevím, termín třeba až, já nevím, že v lednu nebo v únoru nebo v březnu, tak jak třeba v tom Rakousku. Jo, budu poslouchat. Dobře, díky, nashledanou. Nashledanou. No, do hlavy našim politikům já nevidím a možná jsem někdy ráda, jo, protože by asi padly absolutně poslední setiny procenta nějakých iluzí. Paní to řekla, by řekla velmi správně, že pokud nejsou jasná fakta, tak potom můžeme spekulovat a domnívat se. Já osobně se domnívám, že nemají kolem sebe naši politikové tak špatné právníky, aby nevěděli to, co víme my, kteří to děláme, když to řeknu momentálně jako svou vedlejší veřejnou činnost vedle svých praxí a musím říct, že to není vůbec jaksi jednoduché. Takže pochybuji o tom, že by stát neměl dobré právníky, já znám spoustu dobrých právníků, kteří pracují na ministerstvech a na krajských úřadech a fakt jsou skvělí, často se třeba i radíme v těch jiných veřejných kauzách. Takže já si myslím, že oni ví, že to povinné očkování nemohou ustát. Myslím si, že se snaží, a taky si všimněte, ve vztahu ke komu se o tom hovoří. Hovoří se o tom ve vztahu k těm lidem, který mohou jakoby zavelet. To jsou hasiči, to jsou medikové, kteří chtějí samozřejmě dělat medicínskou kariéru a prostě ta povolání, kde ten stát si myslí, že prostě na ty lidi dupne a oni poslechnou. Tady bych právě chtěla trošku možná v tomto rozhovoru vzít státu iluze, protože to, že když vyhlásili to povinné očkování pro tyto skupiny, tak musím říct, že jenom já jsem hovořila asi se 40-50 hasiči, protože oni jsou hasiči na obcích, městech, kde já jsem jak doma. Takže mě znají. Takže mě okamžitě začali volat šéfové hasičských záchranných sborů a říkali, oni se neptali jako jestli musíme nebo tak. Ne, oni už se ptali na právní obranu. Jo, prostě my do toho nepůjdeme, my radši to položíme. Takže já si myslím, že je to pokus státu, zda v těch profesích, kde může jakoby zavelet, kde prostě je tam nějaká ta hierarchie, kde jsou to jednotky na základě, když to řeknu, rozkaz v uvozovkách, tak zkouší, zda mu to projde. Takže možná bych v tomto rozhovoru poprvé řekla, že mu to rozhodně neprojde. My vidíme to advokáti, co to dělá v těchto sborech. A podle mě na tom zkouší, jak by mu prošlo povinné očkování, jak si obecně, a potom už by říkal, podívejte se, hasiči už jsou na očkovaní, medici už jsou na očkovaní a tak dále, tam ty další skupiny. A už vůbec to na očkování těch lidí 60+, to je úplně mimo mísu, to se vůbec nebudu vyjadřovat. Takže chci říct, že stát to zkouší, podle mě se pokusí udělat to povinné očkování, pokud no to tedy pan nový ministr na to nebude mít jiný názor, což tedy zatím prezentoval, doufám v to, ale zase nechápu, proč by to tedy dělal pan ministr Vojtěch, když za chvilku by měl nastoupit nový pan ministr zdravotnictví a který se netají tím, že teda jako povinné očkování ne. Takže podle mě nevím, jsou tam, jak to chápete jako nadsázku, protože už někdy člověk musí to říkat tak, aby se tomu trošku zasmál. Buď si ještě pan Vojtěch chce zaministrovat,
chce si vydat nějakou vyhlášku, aby se o něm psalo v titulcích novin a aby právníci měli přes Vánoce co dělat. A nebo jsou tam nějaké dohody, o kterých my nevíme, protože ta podaná ruka těch dvou jaksi premiéru mě trošičku zmátla, se přiznám. A nebo se zkouší v podstatě takový pokus, jestli by teda tyto složky na to povinné očkování šly. A pokud by na to nešly, tak ten nový minister to zruší. Ale to už spekuluju, to už jsem mimo advokaci, ale jako člověk, který se od roku 90 pohybuje ve veřejném životu a prvních pár let jsem se pohybovala i v politice, tak mi to prostě nedá neokomentovat. Takže toto se neděje samo sebou, že pan ministr Vojtěch, když končí, tak v podstatě vydává takovou vyhlášku. Buď jsou tam tiché dohody, anebo je blázen. Jo. A zase říkám, taková ta dobrá zpráva do éteru, aspoň za mě dobrá, že prostě hasiči jsou chlapi, kteří si nenechají na hlavu a kteří nebudou prostě dělat, co se týká jejich zdraví, nic, do čeho je někdo bude nutit, tak v podstatě ty hasiči, to byla smršť dotazů, ale ne typu zda musíme, ale když nám to nařídí, jak se máme bránit. Takže já si myslím, že než by stát přišel o tolik hasičů, nehovořím o medicích a tak dál, takže od toho raději ustoupí rozhodnutím nového ministra a povinné očkování prostě nebude. A doufám v to, že tolik soudních sporů bychom asi nezvládali vést. Ale zase říkám, prostě museli bychom to zvládat. No, nedalo by se nic dělat, protože nenecháme ty lidi přece v tom, že jo. Jenom dvě krátké poznámky. Když se dozvěděl policejní prezident, že by se měli povinně očkovat i policisté, tak řekl, no tak to nám odejde polovina zboru, protože máme informace, že nechce. Jo, ano, ono ty telefonáty byly i od policie, ale taky mám s policií docela dobré vztahy, že prostě pohybem se v tom veřejném právu, dokonce jsem svého času školila v oblasti samosprávy špičkové kriminalisty České republiky, takže také byla smršť jako telefonů a úplně stejné otázky. Jak se to dělá, když se dělá výpověď, kolik budu mít odstupného, protože prostě policajti a hasiči, tak to jsou chlapi, kteří si prostě nenechají tohle líbit, nenechají si to diktovat, jako jo, to je pokus, to je podle mě pokus. A jak jsem říkala, těch mailů dnes, co tam bylo, tak to je prostě šílený, no. A ještě druhá poznámka, když tady byla takzvaná ptačí chřipka, tedy SARS-CoV-1, tak se nakoupilo hodně těch vakcín, nikdo to nechtěl, lidi tomu nevěřili, nebrali se to, tak tehdejší ministr národní obrany, dneska už to není národní obrana, ministr obrany, tak ten nařídil, že si to budou muset vakcinovat povinně všichni profesionální vojáci. Načež 80%, a to mám od těch vojáků přímo, 80% vyšších důstojníků řeklo, že než by si do sebe dali píchnout něco, co nechtějí, takže radši půjdou do civilu. No tak to potom vylili a stálo to místo náměstka ministra zdravotnictví, který na jeho příkaz těch 10 milionů vakcín objednal. Takže takhle jenom. Já tomu řeknu, když dovolíte, tak ještě jednu poznámku. Já si myslím, že abychom už měli tady klid a prostě nemuseli poslouchat ty šílenosti, zákazy vstupu si jít na kávu do restaurace a že se bude tady lidem znepříjemňovat život prostě pod státní taktovkou a že takové prostě nějaké výhrušky, tak já si myslím, že už by nikomu nevadilo, kdyby v podstatě tady byly nějaké finanční ztráty, ale hlavně, ať už nám dají pokoj s těmi nátlaky a tady s těmito věcmi, které nemají žádné medicínské opodstatnění. My právníci bychom nekomplikovali život, kdyby šlo o zdraví lidí, ale my ho právě teď chceme v podstatě to zdraví lidí bránit, aby nemuseli jaksi podstupovat něco, co za prvé ještě není úplně přečtené a za druhé, co prostě ten člověk nemá tu vůli. A ten člověk, který se neočkuje pro to okolí, není absolutně žádným nebezpečím. To už je dávno prokázáno a přesto se to do těch lidí pořád hustí. Takže my v podstatě bráníme české občany proti lžím a snažíme se, aby ty lži a ten nátlak je nepřivedli k tomu, že by, nedej pámu, prostě na to doplatili zdravím. Tady další dotaz. Moc vás zdravím. Paní doktorka je naší nadějí. Otázka. Jak mohu reagovat proti nošení roušek a testování v práci? Děkuji a přeji hodně síly, píše Iva z Moravy.
No, to je ta těžká otázka, jak jsem o ní hovořila už jiná, že prostě můžeme, takhle, začnu ještě jinak, protože říkám, komunikuji s pány profesory významných jmen, tak já bych zase řekla, a snadně, když to řeknu, moji posluchači neukamenují, že ta rouška někdy může mít i smysl. Já jsem svého času, a to ještě tady dávno nebyl covid, nosila roušku například, když jsem šla za manželem do nemocnice, a to jsem se ani nemusela cítit nějak špatně, to bych tam nešla vůbec, ale v podstatě jsem nechtěla přinášet zvenčí jakékoliv minimum nebezpečí, prostě nějaké nákazy, že byl často taky na jednotkách intenzivní péče, protože byl těžký kardiak. Takže já mám s nemocnicemi své zkušenosti i jako, bych řekla, partnerka pacienta. Takže ty roušky mohou být někde smysl a i pan profesor Beran, který patří mezi naše velké odborné opory jako advokátů, velmi nám pomáhá, abychom se v tom dobře orientovali a prostě opravdu i ta právní řešení, jak si přizpůsobovali tomu medicínsky pozitivnímu, tak říká ano, například v těch prostředcích hromadné dopravy, když prostě jsou narvaný, tak ty roušky mohou mít nějaký smysl. Takže nejsme zase absolutní odpůrci tady toho. Ale jinak pokud jde o to zaměstnání, ať si v tom někdo zkusí 8 hodin být. Já bych teď být paní, si vyhledala, je to pár dnů, vyšla zpráva, kdy bych řekla, vědci přišli, a říkám to teď trochu nadsázky, protože na to nepotřebuji být vědec, že když je mi o x hodin odpírán kyslík, že to má negativní vliv na moje zdraví. Takže v podstatě vyšla nějaká studie vědecká, že opravdu to dlouhodobé nošení roušky je škodlivé zdraví. Připomínám, že jsme do toho rvali i ty naše děti ve školách, což mě teda neskutečně vadilo, že jejich organismus se vyvíjí. Mám v tom věku vnoučka, který prostě byl na základní škole, a to, že by byl celý den v roušce, mě přivádělo opravdu k šílenství. Jsem i babička, takže mám city a beru to i jaksi tímto pohledem. Takže kdyby si paní našla tady toto, bylo to zveřejněno v médiích, aby to zaměstnavateli dala na vědomí, protože by to celodenní nošení roušky podle této vědecké studie zjištění něco poškozovalo zdraví, takže to odmítá nosit. Kdyby on řekl, že na tom trvá, tak by to měla chtít písemně a v podstatě mu sdělí, že to nehodlá akceptovat, kdyby nedej bože ji na základě takovéto, když to řeknu, banality z mého pohledu, chtěl vyhodit, tak by se potom musela prostě bránit výpovědi. To je to, zase říkám, že jsou to těžká rozhodnutí, protože v podstatě já chápu, také mám zaměstnance a jako vím, že by byli proti mě bezmocní, kdybych já byla taková potvora, jakože teda nejsem, ale těžko se brání v těch fabrikách, chodí tady za mnou prostě z těch provozů a říkají mi prostě, holky mají plíseň prostě u nosu a tak dál. Jo, teď se říká, že opravdu, v tom podstatě říká ta studie, že jsou na sliznicích jako zásadní, jako prostě negativní dopady. Takže já si myslím, že by se měli spojit více těch zaměstnanců, měli by předložit zaměstnavateli ty negativní dopady, slušně, solidně mu říct, podívejte se, když potom bychom měli nějaké zdravotní důsledky, tak vy to odnesete, že jste nám to přikázali, takže my to třeba budeme nosit tam, kde se nějak združujeme na jednou 5 minut prostě více na nějaké poradě, tak si to nasadíme, ale nebudeme to nosit 8 hodin. K provozu, že prostě si ničíme zdraví. Nikdo nemá právo po nikom chtít ničit si zdraví. A teď už bylo zveřejněno to, co říkám, rozumný člověk ví, ani nemusí číst podobné věci, že opravdu ten, jako vdechovat zpátky to, co vydechujete, je prostě špatně. To jsme se učili na základní škole, tuším v 7. třídě v biologii. Tady na to musí být jaksi vědecká komise, dobře, ale zaplať Bůh za ní, máme argumenty pro zaměstnavatele, že nemají svým zaměstnancům nutit je ničit si sliznice a zdraví. To ještě tam dochází k dalším věmům, jako je překyselení organismu a tak dále. Ano, ano, to tam taky je jaksi obsaženo, takže jsem to tak jenom ve zkratce řekla. Takže říkám, to je v tyto okamžiky, já děkuji, jaksi, že mám to svobodné povolání, že ve své kanceláři jsem sama sobě pánem i pro své zaměstnance a opravdu je mi líto lidí v těch provozech a proto jsem se tomu začala tak věnovat a proto prostě teďka spím někdy 3-4 hodiny denně, že se snažím těm lidem pomáhat, no, jak to jde. Paní doktorka, teďka máme tady docela závažný dotaz. Dobrý večer. Asi 2 týdny mi volá a posílá SMS hygiena. Neberu telefon, nereaguji. Hrozí mi za to nějaký postih? A může mě hygiena poslat do karantény SMS-kou? Ptá se posluchačka paní Pálková. Nemůže, nelze. Nemůže se vám nic stát.
Takže paní úplně, Pálková, úplně kašlete na ně. Úplně v klidu. Tam tomu není co jako dodat. Tam musí být prostě jasné rozhodnutí, jasné odůvodnění, aby proti tomu mohla být. To je to moje správní právo, za které jsem dostala od advokátní komory tady tu cenu, které si považuji. A v podstatě tam je to, že ten stát, totiž já často zastupuji proti státu. U mě to není taková novinka. Já 15 let pořád někde mám na druhé straně, že žaluji stát. Možná proto se tak i méně obávám, jak někteří kolegové. Takže já v podstatě tu právní obranu proti státu, byť v jiných kauzách, takže teď se taky řadu věcí učím. A tak tohle znám opravdu jako hodně, hodně dobře. Proti každému zásahu státu, aby ten stát toho nemohl zneužívat, ať je to hygiena, policie, ministerstvo financí, finanční úřad, cokoliv, úřad práce, tak musí být tak přesně stanovený postup, aby proti tomu byla jasná zákonná obrana. A zákonná obrana se nedá dělat proti SMS-ce nebo nějakému telefonu. Takže na SMS-ky a podobné věci můžete jaksi zhluboka vykašlat. Já tím neříkám jednu věc, zase zdůrazňuju. Já zase, co se týká advokacie, jsem zastánce toho, že všechno zákon upravovat nemůže a někdy dokonce zákon může být nelogický. Často mé kauzy jsou i o tom, že já jdu proti textu zákona a říkám, prosím vás, chce to zdravý rozum, logiku. Teď o to byl zrovna ten ústavní nález, co jsem uspěla po 5 letech ústavního soudu, kdy se jaksi ústavní soud odklonil od přímo jaksi slovního výkladu jenom nějakých ministerských pravidel. Ale v tom základním se ten stát musí tím zákonem samozřejmě řídit, nemůže ho zneužívat. A stát obzvláště, protože stát není soukromá osoba. My v podstatě, on má tu mocenskou schopnost prostě nám ukládat různé povinnosti. A proto ta cesta a ten proces musí být naprosto jasně dán. Takže žádné SMSky a podobně v podstatě neexistuje. To by vám mohli SMSkou předepsat odvod daně, abych řekla příklad. My vám poslali, odveďte na účet státu, já nevím, 1 000 000 korun a vy byste jako co, že jo. Takže to je úplně stejně. Když přednáším, tak to říkám těm posluchačům na základě jakoby absurdního příkladu. Takže to se mi taky teď ptali tam na tom našem školení o přestávce, říkám, prosím vás, vy můžete jako obec rozhodnout o uzávěře někde SMS-kou? No ne, říkám, no tak jako. No tak jde, aha, no tak jako ani hygiena nemůže, říkám, nemůže. Jo, takže skutečně tam je ten postup přísně upraven. Další dotaz. Zdravím do studia. Paní doktorko, je možné, aby stát místo jednorázové pokuty za odmítnutí očkování zavedl například zvýšení platby odvodu za zdravotní pojištění u lidí, kteří se odmítnou očkovat? Dík za odpověď a hezký večer. Petr Adam, podepsán. To je hezký dotaz, děkuji Petrovi, to si uložím do paměti, o tom něco napíšu. Stát v podstatě, vidíme to teď, že si může zkusit dovolit cokoliv. Dokonce může zakázat chodit ke kadeřníkovi a do restaurace lidem neočkovaným, což jako je tragikomické, ale ono taky dojde, jak si říkám, dojde na zúčtování. Tady toto je něco v podstatě podobného. Stát může jakoby dát pozitivní motivaci, ale nemůže odlišovat mezi lidmi jakoby do různých segregací a skupin. To jako kdyby řekl, budou mít menší péči, ti, co nechodí do práce, bude, jako to prostě nejde. Toto jsou věci, kde musí být k občanům přistupováno rovným způsobem. Teď jsem dokonce viděla, není dlouho, že pan Vojtěch otevíral v Praze nějakou super jaksi skupinu ordinací pro bezdomovce, patrně se to taky hradí z našeho pojištění všechno. Všichni máme právo na zdravotní péči. Bez ohledu na to, jak se podílíme na zdravotním pojištění. Takže nelze potom ještě naopak těm, co to pojištění platí, odebírat lékařskou péči. To je to, co já teď řeším i jak ti lékaři někteří opravdu riskují a nechtějí ošetřovat neočkované, což opravdu je, kdyby nechtěli ošetřovat lidé, jako lidi jiné barvy pleti, takovou to má stejnou hodnotu. Takže podle mého názoru se o to pokusit může, ale ústavní soud by podobný předpis musel zrušit. To je můj názor. Už jsme to zažili mnohokrát v jiných případech, že se snažili o nějakou takové odlišování a jako ústavní soud, který já znám od jeho vzniku, tak skutečně jeden z jeho pilířů je, a já mu za to velmi děkuju, jakoby rovný přístup prostě k lidem v obdobných situacích, že nenechá odlišovat, nenechá segregovat. Takže já mám pocit, zase to chápejte s nadsázkou, aby tady to vysílání nebylo tak jako jenom vážné.
já mám pocit, že ústavní soud už se musí těšit, až se to k němu všechno dostane. Protože opravdu jako o ústavních soudcích mám velmi vysoké mínění. A podle mě, když oni toto vidí, tak nemohou možná ani spát. Tak další dotaz. Dobrý večer, vážení. Jestliže vláda nerespektuje nařízení správních soudů, není to náhodou testování možnosti uvedení diktatury v našem státě? Děkuji za odpověď, Michal 62. Michal 62. Pokud to je ročník, tak jsme plus minus vrstevníci. Takže Michalovi 62, to už jsme mimo právo, tedy já jsem tady kvůli právu, ne kvůli politice, že opravdu si cením toho, že jsem na politice absolutně nezávislá a i advokáti v pro Libertáte si na tom zakládáme, že nejsme spojeni s žádným politickým subjektem, že nám skutečně jde o právo jako takové. Tohle už je trošku politická úvaha. Já to řeknu tak, ale ono, ta totalita s právem má strašně mnoho společného. Měli jsme svého času v ústavě vedoucí úlohu jedné strany a já bych se nerada dožila, že by tam byla vedoucí úloha jedné virové choroby. Takže ano, samozřejmě to souvisí, může to k tomu směřovat. Já už teď cítím nějaké prvky totalitní, které jsem zažila bohužel na své vlastní kůži, jako tedy velmi, velmi mladá, že já jsem zažila listopad tady prostě ve 24 letech na fakultě právnické, ale skutečně tam ty prvky vidím a to mě v tom utvrzuje jako jiná věc, ani ne tak ty prvky, jakože se od toho podzimu roku 20 zkouší, co všechno ti lidé ještě prostě jakoby zkousnou a vydrží. Říká se, tak toto ještě vydržíme, toto ještě vydržíme. A že teď třeba lidem nevadí, že jejich sousedy takhle diskriminují. Mluvím teď o těch neočkovaných. Protože mají naprosto stejné, když to řeknu, je zase v obrovských uvozovkách, teď hovořím o zdravotnických, stejné kvality ti lidé, to znamená, všichni mohou onemocnit, všichni mohou někoho nakazit, dokonce teď byly takové nějaké i úvahy početní, že teď vlastně ti očkovaní museli více nakazit to okolí, že my neočkovaní jsme nikam nemohli, takže jako co tedy, jo, jak to vlastně mohlo vzniknout. Takže skutečně, že jako já nevidím ani tak hrozné to, že se o to ti nahoře pokoušejí, protože to se pokouší ti mocní vždycky v historii. Ale co mě na tom velice vadí, že ta diskriminace a že takové to porušování těch základních práv úplně, že ministryně si klidně řekne v televizi, budeme znepříjemňovat lidem život, a nebo že musí být pokuty likvidační a že už ti lidi nejsou v ulicích, se docela divím. Jakoby to se bude týkat souseda, to se nebude týkat mě. Takže on teďka takový citát na to byl, že lidé mlčeli, aby nepřišli o práva, a o práva přišli, protože mlčeli. Takže v určitou chvíli asi pokud by toto dál pokračovalo, ale říkám, čeká nás nová vláda, naděje umírá poslední, tak nakonec by v podstatě nezbylo nic jiného, když to řeknu, nemusíme jít do ulic, ale mohou se hromadně podávat žaloby, my advokáti, co se v tom teď pohybujeme. A mimochodem je nás čím dál víc, bylo nás několik a teď jak prostě to postupuje a čím dál víc se do těch práv zasahuje, tak mě chodí maily od kolegů, kdybychom mohli nějak pomoct, tak se ozvi nebo ozvěte se. Takže se to nabaluje, takže to jako je takový taky příjemný pocit, že fakt někdy už jako padáme na ústa, protože prostě nezvládáme to fyzicky všechno zvládat. Takže potom ti advokáti by museli říct, prostě teď všichni podáme žaloby tohoto typu, teď všichni podáme žalob tohoto typu a rozhodně by si to patrně nikdo nedovolil označit za sabotáž, jak to bylo s těmi informacemi, že ti lidé se prostě nějak musí bránit, protože se s nimi zachází opravdu jako s nějakým, nevím, jak bych to řekla. Ano, zachází se s nimi totalitně. Lid prostě vydá se zákon a prostě vy lidi mlčte. To se prostě zažilo jako za komunistů. Takže takovéto prvky vidím a jenom prostě, že už je to těch 30 let a víc, tak mám pocit, že ti mladí neví o co go. A teď pokud by jsme si dělali trošku zase s nadsázkou legraci, když jsme se bavili, aby nepřišel nový listopad jenom jiné měsíci, tak jsme říkali, no jo, ale tentokrát by ten listopad nevedli mladí, protože ti to nezažili, ale musela by se zbouřit ta střední a starší generace, která má prostě totalitu jako zažitou a už ji nechce nikdy zažít, jo. Ale to jsou takové řeči, jak se říká, u skleničky. To už zase vybočuju ze své advokacie. Ano, všechno souvisí v podstatě se vším. Že nám může hrozit totalita, já totiž si myslím, že co se týká covidu, tak už v totalitě jsme.
že se tam dělají protizákonnosti, protiústavnosti, nezákonné předpisy. Prostě mezi lidmi se prostě vyvolává, ti jsou ti špatní, to jsou ti dobrý, tam to bylo za komunistů, členové strany mohou tam a ostatní to vízum nedostanou. Mm-hmm. Takže já už to zažívám, tam ti mohou do restaurace, tam ti nemůžou. Že ono to je podobné. Na druhou stranu ještě bych podotkla jednu věc, ale to se taky dostávám trošku mimo advokaci, ale jako člověk, který má strašně rád Českou republiku, Moravu, Slezsko, Česko, prostě já se po těch obcích pohybuju prostě napříč celou republikou, takže já miluju naši krajinu a ty lidi a to všechno, tak mě neskutečně vadí to naše rozdělování. V tom světě se dějí neskutečné věci, podle mě přijde nějaká ekonomická krize nebo něco a já se domnívám, že my jako národ bychom měli být těžce jednotní, protože to budeme potřebovat. Každý z těch velmocí na nás nebude brát ohled. To bylo vidět z počátku, jak kde prostě visely roušky a my jsme byli poslední v řadě a jak prostě se každý vykašlal na Evropskou unii a každý se staral o svoje. Ono to je logické, že toto je náš domov, že jo. Ale to, jak nás to rozděluje, tak to nás jako prostě zemi neskutečně oslabuje. Prostě i to bychom měli mít na paměti, takže to jsem si jenom tuto poznámku nemohla odpustit. Já si totiž myslím, že teď bychom se měli neočkovaní, jak si dát ruku v ruce, jako začít klást tomu státu otázky, které měly padnout dávno, protože teď, jako bych řekla, nejvíce otázek by měly klást očkovaní. Jak říkám, pokud teďka tady se říká každého půl roku přeočkování, aby to fungovalo, teďka prostě bude nějaký omikron, tak na to bude taky nějaká posilující vakcína. Já nevím, co to lidské tělo prostě unese, já nejsem lékař, ale pokud se bavím s lékaři, kterým věřím, a rozhodně to není pan Vojtěch, že to není ani lékař, to je právník a ještě taky bez jakékoliv praxe, takže já se radím s těmi doktory, které uznává celý svět a ti říkají pozor, prostě my se musíme soustředit na léčbu a prostě za 2-3 roky může to být úplně jinde. Takže a valit jako jenom ty vakcíny do lidí není absolutně řešení, což jako, že to tělo vydrží jenom něco, ale to teď zase říkám jako laik, ale slyším to od těch pánů profesorů, kterým prostě věřím, že zdravotnictví je o tom, že věříte tomu lékaři, který vám něco říká, takže já se snažím těm, kterým to má logiku, prostě věřit. Jo? Takže, ale lidé zatím věří víc těm politikům, což mě trošku překvapuje. Tak, paní doktorko, čas našeho povídání uplynul. Bylo to velmi zajímavé. Já jenom musím na závěr vám poděkovat, že jste si na nás udělala čas. A tady dávám zapravdu paní posluchačce Evě Divišové, která nám poděkovala za pěkný pořad, který nám psala jako posluchačům a lidem České republice, dává naději, že neprojde to povinné očkování. Takže. Já věřím, že neprojde a zdravím posluchače a já děkuju moc za pozvání, byl to příjemný páteční večer být na takové téma, ale já věřím, já jsem prostě optimista, že to zvládneme, protože my to máme v rukou. Tak a já bych měl ještě jednu otázku takovou nepříjemnější, paní doktorko. Za nějaký čas, až se situace posune zase, že bych se dovolil ozvat, že byste si zase tady se mnou takhle popovídala, co vy na to? Ale určitě ráda. To rád slyším. Já mám ráda povídat si s lidmi, kteří přemýšlejí a kteří ty myšlenky rádi zprostředkovávají jiným lidem. Jako díky vám za to, protože děláte strašně záslužnou práci. Vy taky. Vy jste naše naděje. Díky moc. Takže krásný víkend a příště zas. Taky děkuju a ať se vám ve vší práci daří a dobrou noc přeju. Dobrou noc. Vážení přátelé, to byla skvělá paní doktorka. Paní Jana Zvirtek-Hamplová a já si myslím, že i vy, stejně jako já, jste rádi, že nám přislíbila, že někdy v budoucnu se na Svobodném rádiu vystoupí. Ode mě to už je taky všechno, já se s vámi loučím pro dnešek, uslyšíme se až v neděli, zítra mám volno, a takže krásný víkend.